A dneska se mi to taky zdal, super sen. Ježiš, co se tam probírali, kucí. Tak, žraloci. Žraloky se ti zdály? No, žraloky. Žraloky a šli po nich fízli. Stejně jako každý jiný týden se vám na vlnách rádia internet ozývá podcast videoherního serveru Games.cz Fight Club, tentokrát už 70. Ve studiu se mnou sedí Petr Poláček. Nazdar. Dále navrátivší se Lukáš Grigár, neopálený Lukáš Grigár. Ahoj Pavle, ahoj diváci a posluchači. Pak jsem tu já jako moderátor, Pavel Dobrovský, a nakonec speciální host Martin Jelínek ze studia Beardeer, které vyvíjí RPGčko Nirtos. Ahoj Martine. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. My jsme rádi, že jsi přišel. Máme tady pro vás takovou technickou informaci ještě předtím, než se vrhneme na témata. A to sice, že jsme změnili vysílací server z Ustreamu na něco, co se jmenuje OWND, psáno OWN3D. Mě to vždycky trošku zmate. .tv, takže tam nás můžete teď sledovat. Vysíláme vlastně naživo každou středu po 16:00 a ve čtvrtek se potom setkáte se sestříhaným záznamem na Games.cz. Já k tomu jenom bych rád dodal, že to zkoušíme. Jo? Zkoušíme různé alternativy, protože jak všichni dobře ví, tak Ustream hodně ho zlobil. Takže zkoušíme, jestli tohle bude fungovat, jestli ho tak u toho třeba zůstaneme, a jestli ne, tak ho potáhneme dál. A ať už nás budete poslouchat z MP3, anebo se na nás dívat na záznamu, na videozáznamu, tak dneska uslyšíte samozřejmě o českém izometrickém RPGčku Nirtos, potom obecně o hraní her v prohlížeči, o problematickém konci Mass Effectu 3 a o návratu Wasteland 2. Ještě teda předtím, než začneme si tady povídat o českých RPGčkách, tak se Petra zeptám, jestli je nějaká velká novinka na hry. Cože? Z toho vyplývá, že Petr před vámi něco tají. Ne, já nic netajím. Už jsme tady zmiňovali několikrát, že Marek připravil s klukama takový článek o té hře. Ten článek už je připravený, ale počkáme ještě na to, až, to já nevím, jestli to může říkat, ale vy jste to psali na Facebooku, že chystáte trailer. Jo, čili počkáme, až kluci dodělají trailer první a společně s ním to nějak vydáme. Takže tak. Já bych řekl, že jedna ze zásadních novinek je, že tady Lukáš Grigár se nám vrátil. A z toho mají všichni radost. Lukáši, všichni si můžou přečíst o tvých zážitcích na Fidži na tvém blogu newtonbloguje.cz, takže to asi nebudeme nějak rozebírat, jaký všechny nemoci si tam koupil. Jako nerozebíral bych to. Já... koho si musel okrást, aby si přežil, ale tak nám stručně řekni, jak ti bylo a jak jsme ti chyběli. Jak jste mi chyběli vy? Vy jste mi chyběli hodně, dokonce jsem si vás zkoušel pustit z nějakého hotelu z města Lautoka na konci teda toho vejletu, kde se to furt jako cukalo, trhalo. Já jsem si říkal mizerná fidžijská linka a pak jsem myslel, že to je teda ten Ustream, že to je normální. Ale jenom bych dodal, že jsem to počítal, ty znaky, co jsem potom jako ze sebe vyblil na ten blog, a bylo jich asi 31 tisíc, což jsem si uvědomil, že jako nikdy jsem nic tak dlouhého nenapsal. Což nevím, jestli je dobře, jestli je to dobře nebo špatně, ale visí to tam. Děkuju za reklamu, Pavle, a kdo chcete, tak si to přečtěte, klidně mi tam napište něco tam, nemusíme to rozhodně řešit v podcastu. A nebo můžeš udělat vlastní podcast. Lukáš cestuje po Fidži. Já plánuju, že budu dělat jako podcasty nějaký určitě z dalších jako cest podobných. A teď tedy z toho výletu na druhou stranu planety se pojďme podívat na výlet do fiktivního světa Nirtosu. Je tady s námi Martin Jelínek, člověk, který má evidentně rád izometrická RPGčka. Má velmi, velmi rád. A nejen to, že máš rád, ty ses rozhodl jedno vytvořit. Po předchozích zkušenostech, jak jsem pochopil, hlavně s flashovými aplikacemi, s prací na zakázku, je tohle pro tebe nebo pro studio Beardeer první hra, kterou děláte. Proč jste si řekli, jako najednou tak uděláme hru? No, ona je pravda taková, že práce na zakázku vlastně pro určitý pro různé firmy člověk je naplňuje jenom po určitou dobu a vlastně od určitý chvíle potom chce dělat něco, jakoby, co bude naplňovat daleko víc a nějak jako tu svoji kreativitu a prostě ten jako to tvůrčí mojo prostě do něčeho jakoby vložit. Takže my tenkrát jsme přemýšleli o tom, jakoby, jakým způsobem a co bychom chtěli dělat.
A v určitý fázi nás napadla ta jedna vlastně věc, že uděláme teda nějakou hru. A od začátku jsme teda nevěděli moc vlastně do čeho jdeme a vlastně hry jsme vůbec jako neuměli a všechno jakoby to, co potom následovalo. Ať už to byly hry na zakázku, tak to byl vlastně jakoby proces od toho bodu A, kdy my jsme neuměli nic, až jakoby zase přes to, co jsme se naučili, co už jsme potom nějaký způsobem prodávali, až vlastně po současnou situaci, ve které jakoby my tu hru děláme, už jakoby má to nějaký ohlas, vypadá to, že by to mohlo být dobrý a úspěšný a vlastně jakoby ty náznaky a ty základy byly úplně jednoduchý, že jsme se prostě rozhodli, že něco takového uděláme a šli jsme do toho a prostě ten zbytek už se vyvinul jakoby po cestě. Tady se úplně nabízí otázka, proč jste si vybrali žánr RPGček, což je velmi komplexní a velmi složitý žánr a raději jste tam nepřikročili k nějaké obsačce okořeněné, jako já nevím, nakupováním zbraní třeba. Proč jste se rovnou vrhli do toho, co je obecně pokládáno za jeden z nejobtížnějších teda žánrů? No, tak ono, jakoby, myslím, že platí, že malý ten, kdo má malé cíle, takže my jsme chtěli změřit jakoby, naše síly prostě s nějakým větším projektem a nejenom jakoby, s nějakou prostě hopsačkou nebo tak. A určitě nás lákalo jakoby, to, že přeci jenom už taky jakoby, není nám 20, takže prostě chceme jakoby, v tom čase, který ještě jakoby, máme do té doby, že budeme platit ty hypotéky, takové věci prostě vyzkoušet něco jakoby, pořádného a prostě fakt jakoby, jít do toho natvrdo a prostě udělat něco jakoby velkýho. No. Ty jsi zmínil, už vám není 20, přitom ale a tato hra vychází z toho, že jste zřejmě ve 20 hodně hráli ty izometrické RPGčka. Co je na té izometrické grafice pro vás tak atraktivní, že jste se rozhodli na ní postavit hru? No, jakoby ta grafika je výsledek víc věcí. První z nich samozřejmě je ta, že pokud se člověk dělá 3D hru, která bude vypadat pěkně a bude to RPGčko a prostě bude to fakt jakoby hra se všem všudy, která bude mít nějaký potenciál toho, aby to lidi vůbec hráli, tak tomu už dneska potřebuje prostě tým, už tomu potřebuje spoustu jakoby zdrojů, peněz a tak, což my samozřejmě jsme neměli. Takže ve finále stejně jakoby ta hra dopadla tak, že všechny ty postavy jsou dělané ve 3D, jsou jakoby rozsenou ve 3D a potom vyrenderovaný, ale přeci jenom jako textu nemusí být tak detailní, ty pohyby nemusí být tak dokonalý a tak dále. Prostě jakoby celkově ten budget na tu hru je úplně někde jinde. A pořád věříme tomu, že dobrý 2D je lepší než špatný 3D, nebo prostě než průměrný 3D. A plus v dnešní době, kdy vlastně ten svět je takový jakoby i přehlcený prostě těma 3D hrama, tak si říkáme, že to bude určitě takový osvěžení jako pro ty lidi, pro ty hráče, kteří zase uvidí něco třeba, co se jim bude líbit. A i pro ty hráče, kteří to nikdy jakoby nehráli, tak třeba si řeknou, jo, to prostě bude. To je super, ta prostě vypadá krásně, už jenom jakoby kvůli tomu chceme víc do toho světa, který je prostě pěkný a barevný. Mm-hmm. Vy jste v týmu 2, jestli jsem to dobře pochopil. Pochopil správně. to je tak jako mikrotým, no, trochu. To už je zabere hodně času teda dělat jako tu grafiku a všechny ty věci dohromady, ale my tady vždycky, když máme nějakého hosta, vývojáře, tak se vrací otázka, jak se vlastně takováhle hra v českém prostředí financuje. Měli jsme tady Marka Rosu, který dělá Minor Wars a dneska o tom bude mluvit na indiegames.cz na té konferenci a ten říkal, že sehnat investora je hrozně jednoduchý, že to prostě jenom udělal pár telefonátů a už měl ty peníze. Jak jste na tom vy vlastně, jak vám se schání teda peníze na vývoj hry, jestli vůbec nějak... No, u nás je tak, jakoby, ta odpověď na to otázku jako hrozně jednoduchá, protože my ty peníze nescháníme, my žádný jakoby nemáme ani, takže my jakoby opravdu z toho fanouškovského nadšení je prostě z toho, že člověk jakoby rád něco tvoří a prostě fakt jakoby chce vytvořit něco pěkného a něco, co lidi budou fakt hrát a budou jako mu za to děkovat, že to bylo dobrý. Tak samozřejmě máme jakoby ty zkušenosti zase s tou grafikou, prostě s těma flashovými aplikacemi a tak dále, takže když je jakoby nejhůř a už nemáme z čeho platit nájem, tak prostě jako jdeme a nějaký ten v tom měsíci prostě něco jako děláme. Ale že bychom měli nějaký investora, který by nám kryl zadek, nebo že bychom jakoby měli prostě někoho, kdo by nám jakoby to sponzoroval, tak kromě jakoby částečně asi rodičů, protože já dodávno jsem byl ještě na škole, takže oni jakoby platili tu školu a jakoby já v rámci toho jsem nechodil na přednášky, prostě bastl jsem doma tady nirtos, tak u nás to financování je velmi jednoduchý, protože jako není. No. Hele, jak dlouho to děláte už? No, jak jsem říkal, děláme to tak jako 4 roky, možná trochu díl než 4 roky, ale jakoby reálně to děláme tak rok a půl možná, protože za tu dobu vlastně, já když jsem začínal jako s nápadem, uděláme hru, uděláme RPGčko, tak to bylo fakt jako úplně hloupost, že člověk jako nevěděl, do čeho jde. A já jsem neuměl s Photoshopem, neuměl jsem s grafikou, jako počítač jsem používal tak jako uživatelsky. A vlastně ty 4 roky jakoby byly prošpikovaný prostě hlavně taky učením se s tím softwarem, studováním toho game designu a tak dále. Takže když řeknu 4 roky, tak jakoby ten vývoj ano, samotný může trvat jakoby 4-5 let a vlastně reálná ta část toho je, dejme tomu, rok a půl, kdy vlastně se tomu opravdu jakoby věnujeme prostě full time.
dá se říct. To je docela optimistická zpráva pro některé naše posluchače nebo možná i diváky v tuhle chvíli, že teda za 4 roky se člověk může naučit, jak udělat hru. Může se naučit s těmi programy, může se naučit to nějak složit dohromady. Když se takhle jako zpětně podíváš, co by si takovým wannabe, jakoby herním vývojářům doporučil? Jaký jsou tvoje chyby, který by si shrnul a řekl jim, jako tahle to chlapci nedělejte, jako udělejte to radši jinak. No chyb po cestě bylo spousta, asi bychom tady byli do příštího roku, kdybych měl všechno vyjmenovat. A podle mě jediný způsob, jakoby, jak se do toho dostat, tak je prostě začít něco dělat. Ať ten člověk, ať studuje, prostě dneska na internetu je miliarda zdrojů, jak prostě ten člověk může zjistit, jak se ta hra dělá. Za druhý, pokud se chce už dostat do týmu, aby to nějak vypadalo, musí prostě něco umět to ukázat. Takže prostě základ je ten nemluvit o tom, nedávat furt lidem otázky, jak mám dělat hry, co vlastně mám dělat, ale prostě stáhnout si tutoriály, prostě číst ty články, číst Gamma Sutru, zase chodit třeba na setkání indie vývojářů, kde prostě se mluví o tom, jak ty jakoby jednodušší hry se dělají. A takovým způsobem prostě ten člověk nemůže šáhnout vedle, protože těch informací je fakt spousta, ale hlavně musí něco dělat a hlavně musí chtít, protože takový jako to uděláme nějakou hru a bude to dobrý, tak kluci prostě pojďte na pivo a tam jako se dohodneme, co to bude, tak to prostě nefunguje. Ono je to fakt spousta času, fakt strašná spousta práce a fakt jakoby ta motivace musí být silná, aby ten člověk jakoby něčeho v týden s tom si myslím jakoby ve finále dosáhl, v případě, že zase nemá zase nějakého publishera, který prostě důtkama jako ho šlehá, aby prostě už ten model dodělal. No. Jaká je pro vás motivace? Teď říká, že to děláte vlastně jakoby zadarmo v podstatě. Je pro vás motivace spíš udělat si hru, dokončit hru, mít hru a splnit si tak jako dětský sny třeba? A nebo potom s tou hrou pracovat i dál, prodávat ji, stavět na ní? Jako co je to primární? No, primárně asi těžko říct, protože on člověk jako v určitý fázi se dostane do situace, kdy už to žere tolik času, že je těžký říct, jako uděláme si takovou hru a prostě bude to sranda a pak půjdeme do práce. Takže my jako bychom to chtěli hrozně rádi zkombinovat, jakože fakt jako by tím žijeme, že tu hru děláme, hrozně se nám to líbí a prostě milujeme tu práci na tom a ve chvíli, kdy už budeme mít teda nějaký jako cash flow z toho, což doufáme teda, že bude, tak bychom to rádi zase rozšiřovali, prostě opravdu tu hru udělali takovou, jakou chceme my mít a jak ty hráči budou chtít mít. No a bez peněz samozřejmě na tom jako zase, jo, prostě kde jsme měli financování, můžeme najmout lidi, kteří pro nás něco udělají, což takhle je samozřejmě těžký a i z toho důvodu jakoby rádi bychom se tím živili, ať už touhle hrou nebo jakoby do budoucna prostě děláním zase dalších věcí. A proto, ač jakoby ta primární motivace vlastně velká, jakože ušlechtilá, že uděláme hru a bude to super a chceme, aby to ty lidi bavilo, aby to hráli, tak už teď je silná je ta sekundární motivace. Prostě už fakt se tomu věnujeme full time, chceme, aby to bylo jakoby konkurenceschopný, aby to bylo super a i tím pádem jakoby ten čas bychom rádi prostě nějakým způsobem jakoby si nechali v uvozovkách zaplatit. Když jako, to nezní zase tak komerčně, jak to zní, tak, ale to může, tak prostě chceme na tom vydělat samozřejmě taky, jako nebudeme si hrát na to, že doma něco jako takhle dlouho děláme. A lidi v diskuzích na Games oceňují to, že vůbec děláte takovouhle hru, která má ten oldschoolový jakoby nádech, ale zároveň trošku zaráží, že pracujete ve Flashi, nebo že chcete tu hru dát do Flashe, to je jedna věc a možná se ozvali i nějaké jako hlasy, proč to není třeba v HTML 5, něčem takovým jako vyspělejším, můžu to tak říct? Jasně. No, já na to můžu odpovědět jednoduše. Ve chvíli, kdy jsme my s tou hrou začínali, tak ta flashová platforma byla vlastně jediná, která jakoby pro nás připadala v úvahu. A nějaký dneska vlastně, jak jsou Unity, že jo, HTML 5 se taky trošku jakože rozjíždí, tak to tenkrát vůbec nebylo, takže to rozhodnutí pro nás bylo úplně jednoznačně jasný, že prostě to uděláme ve Flashi. A ještě bych teda k tomu teďka dodal, že jakoby ty technologie se strašně posouvají a už Adobe konečně taky pochopilo, jakože, že by měli trošku do toho šlápnout, takže teď už jakoby právě proto k tomu se možná dostaneme, a teďka jsme hru přepsali jakoby z toho původního softwarového Flashe do Stage 3D a do Starlingu, takže teď máme jakoby prostě nádherný výkon k té hře a myslím, že až ty lidi jakoby to uvidí, jak ta hra dneska vypadá, jak se tam jakoby všechno hýbe a prostě fakt to běží v 60 snímcích na těch kartách, prostě super, tak si myslím, že vůbec jako nepoznají, že to je v nějakém jakoby tom, v tom Flashi, který jakoby znají, že ta hra fakt vypadá teď úplně jinak. No. My jsme byli minulých podcastech trošku kritizováni za to, že jsme rozhovory na začátku protahovali. Jasně. Takže je nebudeme protahovat. To je škoda, já jsem zrovna tak jako úplně se jako jsem chtěl jsem to říct takhle na plnou hubu. Já musím se trošku teďka přiznat, možná trochu netaktně, tak protože tě vidím poprvé v životě nebo i slyším, tak když jsem četl si o Nirtosu a takhle, tak jsem si jako vyloženě v hlavě představoval takovýho toho nějakého jako ultra nerda, který vyrostl na těch prostě izometrických jako
jako hrách a teď se to snaží teda oživit a najednou tady přijde takový jako velmi výřečný člověk, který evidentně ví, co dělá, tak jako mě to hrozně přiživilo tu víru v tu hru, jo, tak teď no, doufám. No to je rád. Já hlavně, jestli můžu teda ještě tak jako vstoupit do toho s jednou jedinou otázkou, mě by zajímalo, ty jsi zmiňoval, Pavle, ohlasy na Games, nebo ohlasy prostě českých hráčů, který samozřejmě tady ta scéna je hodně taková, nebo je tam velký segment, který se ohlíží zpátky nostalgicky. Vy jste měli i, dostali jste se, myslím, i na Rock Paper Shotgun, mm-hmm. že byl nějaký článek, pozorovali jste nějakou záplavu jako zahraničních ohlasů, který prostě to musí být asi docela příjemný, viď, slyšet. No, musím říct, že to bylo hodně příjemný, zvlášť jako ve chvíli, kdy vlastně my, co jsme releasenuli, tak bylo pár obrázků a stránky a nějakých jakoby fakt pomalu informací, takže samozřejmě ta pozornost jakoby na základě toho byla hrozně příjemná. A fakt je ten, že ty screenshoty jakoby tu hru prodají, protože ona vypadá fakt jakoby hezky na tom. V pohybu teda musím jakože říct, že vypadá ještě daleko, daleko líp. Což no, já myslím, že teď jako sebe kriticky řekne, že v pohybu to ne, to nebudeme ukazovat radši obrázky. Já žádný jako takový toto. Prostě je to super, já si myslím, že se to bude moc líbit, až jakoby to uvidí, takže v tom jsme hodně sebevědomí, jakoby, že pokud dotáhneme tu gameplay tak, aby to bylo dobrý, jak to fakt bude fajn. A ještě teda, abych zase se nevzdaloval ty otázky, tak ono to funguje tak, že v případě, že o tobě napíše prostě třeba pár serverů, který už jsou trošku vidět, asi na Twitteru a prostě už se dostaneš třeba na Reddit, že tam někdo jakoby něco napíše, tak potom si tě všimnou i ty velký servery, takže už jakoby nás zase kontaktuje nás třeba z joysticku taky a prostě už jakoby z těch větších, což si myslím, že je jakoby známka toho, že těm lidem asi ta idea toho se líbí, že něco takového opravdu tady jakoby není vlastně na každém rohu, takže o tom prostě ty lidi napíšou, což pro nás jakoby je super do budoucna, že vlastně víme, že až vlastně budeme mít další matroše a bude to lepší, tak jakoby tím více vlastně dostaneme ještě do toho povědomí. No. A jestli ještě můžu jednu věc, zajímalo mě, jestli jsi hrál, nebo jestli jste hráli Inquisitora, což by je taková hra, která, když jsem viděl první obrázky z Nirtosu, tak samozřejmě jsem si na ní vzpomněl. Mm-hmm. A jestli to je, vlastně nevím, kam teďka s touto otázkou přesně směřuju, ale my tak jako si nikdy neodpustíme nějakou narážku na Inquisitora. Lukáš, jestli se zeptal, jestli nám budete mít netopíry. No, v podstatě, no. Ne, jestli jakoby nějakým způsobem se na tom dá vymezit, o co vám jde, jo. Jakože, jako jestli tohle ti přišlo třeba, že jim se to povedlo jako oživit nějaký, nebo vrátit tu starou hratelnost, nebo už to bylo se moc hardcore? No, já si musím teda bohužel přiznat, že já jsem Inquisitora nehrál. Četl jsem teda recenzi, obrázky, že se mi líbily a nevím, jak to tenkrát mě dopadlo, ta recenze, ale vím, že jsem to četl. A teď mě napadá, že bych s tím měl zahrát, takže jako inspirace je to, vím, že je to český taky, takže... Akorát to dělali 10 let, víš, tak já jsem si říkal, že vás to trošku jako neděsí, no, takový tak možná, případ. Možná taky budeme třeba to dělat, jo. Máte nějaký datum, kdy to chcete vydat, nebo kdy to chcete vyvrhnout? No, jednoduše řečeno, Betus mě naplánoval teďka na první čtvrtletí, což znamená v tomhle měsíci, což upřímně asi teď už můžu říct, že nestihnem. A není to o tom, jakoby, že... Nebo takhle, ještě řeknu jinak. My vlastně, když jsme jako announcenuli tu hru, tak byla víceméně tak 85% opravdu hotová, takže jakoby ta beta prostě byla reálná. A v současné době jde o to, že jak jsme viděli, jakoby, co to s těma jako lidma dělá, četli jsme ty odhlasy jakoby nejenom prostě řadových hráčů, ale prostě i vývojářů a jakoby lidí, kteří se v tom biznisu pohybují, tak jsme si řekli, že tak dobře, když už máme jakoby tak teda pěkně našlápnuto, tak prostě to trošku ještě jako, že vyleštíme. A proto, jak jsem říkal, připsali jsme to do toho Stage 3D a tím pádem ta hra je teďka připravena na budoucnost, prostě na ty karty, bude se to furt rozšiřovat. A tomu prostě Flashi jsme řekli už jakoby konečně naschledanou, jakoby tomu softwarovnímu Flashi. No a samozřejmě jakoby v důsledku toho ta hra pravděpodobně a ta beta vyjde později a se si říkáme, že jak to říká Blizzard, prostě jako, že nikdo si bude pamatovat, že vyšel později, ale že prostě byla dobrá. Takže toho se chceme držet a určitě nemá se jako vydávat to ve chvíli jenom proto, jako, že jsme prostě jakoby to první datum hodili takhle. No. Hele, ještě jedna zásadní věc, jako při tom, jak ta hra vypadá a jako říká, že už je skoro hotová, jo, tak jste nějak moc neřešili jakoby způsob distribuce, jo, vzhledem k tomu, v jakém je to formátu, tak předpokládám, že prostě je to, se to nebude stahovat někde, nebudeš to prostě prodávat v krabicích, ale jak, takhle mě by zajímalo, jako, jak to chcete lidem prodat, nebo na čem tam chcete vydělat na té hře. No, jednoduchá odpověď, nechci říkat, že nevíme, spíš to řeknu tak, že máme víc alternativ, jak to udělat. Co každopádně chceme, je to náš první projekt, víme, že asi nebude na začátku dokonalej, takže určitě nechceme prostě lidem říct, hele, zaplaťte nám za to spoustu peněz, abyste se zahráli. Takže minimálně na jedné platformě ta hra bude úplně zadarmo. A s tím, že teďka jakoby řešíme, jestli prostě, když ještě ten vývoj bude nějakou dobu trvat, jestli se nám pustí tou cestou, že řekneme lidem, zaplaťte nám pár korun a prostě
my vhodíme vám alfa verzi toho, co teď funguje a prostě už jakoby hrajte to, testujte to a tak. Jasně. S tím, že už zase máme registrovaný lidi do bety, takže těm to třeba dáme zadarmo, aby jakoby si řekli prostě, jakože nechceme nikoho z něho tahat peníze, jo, ale samozřejmě bylo by pro nás super, kdyby jsme měli nějaký zdroje, ze kterých budeme financovat jakoby zase další lidi, další jakoby třeba i ten rychlejší vývoj. No a potom připadá v úvahu zase, prostě máme tři platformy, takže upřímně máme spoustu způsobů, jak to monetizovat. Jakoby, ať už prostě mikrotransakce, tak to, že to, že to na nějakých zařízeních bude tam nějaký jakoby vstupní fee na to, že to ten člověk jakoby si zahraje. A můžeme třeba zaplatit za to, že ty účty budou jakoby propojený, jo, což plánujeme, že ten člověk bude moct prostě si to hrát na tom mobilu a pak se přepne doma na PCčko a prostě tam pojede jakoby dál. Takže máme hodně možností, jak to udělat. A asi na základě i toho, jak ty lidi si tu hru opravdu zahrajou, jak na to budou reagovat, tak prostě podle toho to zvolíme. Jasný, jasný. Ale ještě bych teda dodal poslední věc, a to bude teda rychlá, neboj. Tak je to o tom, že ty mikrotransakce v nějaké formě pravděpodobně použijeme. A není to o tom, že bychom ty lidi chtěli jakoby Farmville stylem prostě z nich jako vysávat cash, ale spíš jde o to, že my tu hru fakt chceme jakoby dlouho vyvíjet, pokud nám to ty lidi dovolí a bude to bavit. Takže na základě toho my si nemůžeme dovolit jakoby říct, hele, prostě každý nám za to dejte kilo a budete mít prostě do toho přístup jako na další třeba dva roky. Jo. Takže v té chvíli jako potřebujeme nějaký stabilnější zdroj těch příjmů, když to máme jako jasně, financovat. No. Když zmínil platformy, tak bude to na PC, předpokládám, na iOSech, na Androidu. Na tom PC to pojede v rámci prohlížeče, jestli jsem to pochopil zatím dobře. To je to taková trošku jako móda v poslední době, že se ty hry v prohlížeči objevujou, byl Drakensang Online, byly nějaký ty další věci a jako mě to hrozně baví. Mě hrozně baví hrát v prohlížeči, protože to vlastně na mě neklade žádný požadavky na instalaci, řekněme, na nějaký nadbytečný věci. Vím, že ten počítač mi na to funguje, že jako pojede, ale neomezuje to vás jako vývojáře třeba v systémech nebo v tom, co do té hry můžete dát. Musíte jako přistupovat k nějakým kompromisům, abyste to mohli dát do prohlížeče, anebo je skutečně hra v prohlížeči plnohodnotná, stejně jako solo, nějaký klient. Jasně. No, já si myslím, že tady je obrovský zlom, jako v posledním, já nevím, roce, nebo jak je to dlouho, jak prostě zase přišla Unity, jo, teďka ten Flash se vyvíjí, teďka určitě jste viděli ten Unreal, jak běží prostě vlastně ve Flashi v prohlížeči. Takže já si myslím, že taková ta doba toho, že ten vývojář byl fakt limitovaný tím, že tam byl prostě ten fakt softwarový Flash úplně šíleně pomalej, tak už je dávno pryč, že ty lidi jako podle mého názoru hrozně pozdě, ale pochopili to, že co chce ten hráč, ten prostě chce si tam surfe někde na Facebooku, prostě v práci, tak si tam prostě klikne na něco a hraje pořádnou hru. Ten nechce nic instalovat, ten prostě nechce to nějak řešit, ten prostě chce tu hru hrát jí hned, hrát jí odkaďkoliv, nic instalovat. Prostě mně to přijde jako úplně geniální prostě způsob, jak jakoby tu hru vlastně distribuovat, že může být v tom prohlížeči, protože fakt je jakoby odkaďkoliv. No. A zároveň teda je potom kompatibilní mezi všema platformama, které podporují teda Flash méně, nebo ten Stage jo, 3D. Capcom teď... Já mám jenom ještě, nebo ty chceš už to odvíst někam úplně, ne? Ne, ok, v pořádku, tak já ještě si to připomínám. Ne, jako od Mirtusu, jo, ale jako jestli máš Mirtusu, tak pojď. Ne, to já to mám takový jako na závěr takový dotaz, ještě důležitý, potřebuji tady pořešit. Capcom teď ohlásil vlastně prohlížečovou onlineovku, která pojede přímo jakoby teda v prohlížeči, jak jsme si o tom teď povídali. A to jako nutně mě přivádí k otázce, jestli Nirtos bude mít i multiplayer. No, to je otázka dobrá. Multiplayer výhledově doufám, že mít bude. Ten klasický multiplayer, který si člověk představí, když si představí Diablo, že tam pobíhá s těma kámošema, ať tam řachají prostě ty potvory, jako mají radost. No v Diablo to taky teď odložili, že jako zjistili. No nějaký arény odložili, to nevím, jestli úplně jakoby je ten jakoby multiplayer, co si představím, že tam běhám s těma kámošema a bojuju proti jakoby... Koop tam normálně je, to tam měl být. No. Takže na začátku multiplayer nebudeme a je to kvůli tomu, že by s tím byla zase spousta práce, spousta testování a jsou tam jakoby multiplayerový elementy, vlastně to rozšiřování světa a prostě nějaké takové věci jako budou opravdu jakoby... A to je hrozně zajímavý, jako multiplayerový, k tomu by se chtěl promiště to skáču. Ne, to se lidi představí pod tím, jako, že to je multiplayer. No. Teď jsem kopl do kabelu, takže doufám, že že jsem nějak nehnul s obrazem. Ne. To je hrozně zajímavý jakoby rozšiřování světa, že vám to jako vývojářům dává do rukou možnosti ovlivňovat obsah hry i po té, co ji už prodáte. Jak tady s tím chcete pracovat? Protože na stránkách máte uvedeno, jako plánujeme jako expandovat svět podle toho, co budou hráči chtít. To je hrozně hezká fráze, ale máte konkrétní představu, jak teda budete se chovat podle přání hráčů, jak ten svět budete dál rozšiřovat? Máme docela konkrétní představu o tom. Já si obecně
nebo osobně si myslím, že jako ten náš nápad je docela dobrý, nebo docela určitě je dobrý. A doufám, že bude fungovat a jsem na to upřímně fakt zvědavý, protože jsem to ještě nikde neviděl. A je to jakoby takový trošku most právě mezi tím singleplayerem a nějakou představou nebo iluzí toho, že ten člověk hraje s ostatníma hráčema. A jako základní myšlenka toho byla tahle. A upřímně, kolik lidí dohrává hry, to prostě jsou nějaký jako fakt procenta, 5-10%, nějaké ještě RPG hry, prostě co fakt jako ten člověk všechny questy splní, tak to je fakt jako minimum těch hráčů. A naprosto realisticky, my jsme malý tým, my si nemůžeme dovolit udělat miliony questů, miliony postav, miliony všeho, co ty hráči si prostě potom nezahrajou. Takže my jsme si říkali, dobře, uděláme to prostě tak, že těm hráčům jako dáme nějakým způsobem prostě volbu. A když je zajímá tadyhle věc a tenhle věc si nezajímá, tak proč jako my máme vůbec tu, jako tu věc nějakým způsobem řešit a proč jim jako by teda nedáme ty věci, které je prostě zajímají doopravdy. Můžeš to ujít na příkladu nějaký? Zase jako tam příklad je ten, že třeba budou nějaké volby o tom, že se někde postaví nějaký město nebo nepostaví. A teďka zase v rámci toho příběhu nebo těch informací, které o tom světě jako v průběhu té hry my budeme vypouštět, tak ten hráč bude mít představu o tom, co se stane, když třeba to město tam bude nebo nebude. A bude si myslet, že v případě, že se tam to město postaví, tak třeba ty nepřátelé se ho budou bát a potom celá ta oblast kolem toho města se samozřejmě změní. Ale může to být naprosto jinak. Jo? Pak třeba můžeme se dostat do situace, kde tam bude to město, to naopak přiláká ty nepřátele a naopak se tam stane něco úplně jiného. Takže. Teď jakoby jsem spojil dvě věci dohromady, ale no, de facto jde o to, že nebude to, nebo ještě tam teda jeden příklad. Jo. Mám to chápat, že to bude referendum mezi hráči. Je to víceméně referendum mezi hráči, má jakoby takový demokratický volby prostě o tom, co ty hráči budou chtít, takže třeba na stránkách máme příklad toho, jakože jsou, já nevím, dva, tři mosty, a každý ten most takový vede zase, co ten hráč ví, kam povede na nějaký místo, který ho může potom dál objevovat. No a v případě, že on postaví zase v uvozovkách, tam v té hře ty věci jsou implementované, jsou trošku jinak než ten triviální příklad. A když postaví ten jeden most, tak ty další dva spadnou. Tím pádem ta komunita, prostě, když už se rozhodne pro jednu věc, tak prostě pro ty další věci se rozhodnout nemůže. Jo, takže pak si budou ve forech nadávat jako další 14 dní, vy debilové, nechali jste spadnout tam ty dva mosty. Například tak, což ale zase nám přijde, čím víc lidi budou nadávat, tak zase prostě tím víc se tam budou z druhé strany šikovat a zase prostě můžu na jiném místě toho světa nějakým způsobem zase podělat tu první skupinu. Takže tenhle je cílem, aby ty lidi fakt měli prostě pocit, že se rozhodují i v té mase a že prostě volí ta komunita vlastně to, jakým směrem ta hra se bude ubírat. A to nejenom jako unlockování lokací, ale prostě můžou si zvolit svého krále, který prostě má nějaký volební program, takovéhle věci, které prostě dávají fakt těm hráčům do ruky jako určitou moc. Někdo tady z chatu se ptal, když vlastně to má být na těch různých platformách, včetně těch mobilních zařízení, jestli budete nějak výrazně, jestli bude potřeba, nebo asi bude potřeba přizpůsobit to ovládání, že těm dotykovým prostě dotykovým potřebám, nebo jak to nazvat? Přístrojům. Displejům taky. No, to je challenge tadyhle z toho. Jednoznačně asi největší technologická, nebo v uvozovkách jakoby technologická. A je to challenge, která bude accepted? Už byla accepted. Už byla accepted. už se s tím pereme. A už jsme vyzkoušeli několik prototypů, jak by to mohlo fungovat a různý prototypy fungují líp, různý prototypy fungují hůř. A náš plán je ten, že až to budeme beta testovat, tak prostě do té verze jakoby hodíme těch možností ovládání menu, ať se to ten hráč vyzkouší víc. Takže i na základě toho si myslím, že potom jakoby i v té finální verzi asi tam necháme jako víc způsobů ovládání, protože přeci jenom ten mobil jakoby nesedí to každému a někdo takhle jakoby hraje vlastně toho Gameboye a někdo tam takhle kliká tím prstíkem a tak. A... No a virtuální joysticky jsou zlo, jako to je to fakt. Jsou zlo, no, ale tam je prostě problém v tom, jako že už jsou ty touchscreeny, už to prostě takhle funguje a pro takovýhle typ hry třeba ten virtuální joystick jako není zas tak špatný způsob ovládání. Nebo jako je to takový prostě zlo, který ale... No to právě prostě svět čeká na to, až v Beardeer objevíte způsob, jak to dělat. Tak doufejme, že se dočká, jestli máte nějaký nápady, tak jsem s nima. Ale... Já jediný nápad, který mám, tak je, že jsem se chtěl zeptat, jak to děláte ve dvou vlastně, že jo, grafiku, mm-hmm. tohle. Děláte i muziku ve dvou? Muziku ve dvou neděláme, na muziku máme úplně super kluka, my jsme tu široký. Jo, tak to mě už nezajímá, jsem se ti chtěl nabídnout jako na muziku. Jo, ne, takže to je ještě jako někdo externí. Takže ten jakoby... Vývoj hry jakoby samotný, mm-hmm. co se týče prostě toho jakoby světa, všech těch ostatních věcí, jak děláme takhle ve dvou víceméně. A plus teda potom, jak jsme announcovali tu hru, tak se nám ozval právě Matu Široký, což je prostě úplně super skladatel, dělal na Mafii 2 mm-hmm. taky. Jasně. A teďka s ním spolupracujeme a to je prostě úžasný. No. Jako co tomu ta hra dodá,
tomu, co ta hudba té hře jakoby dodá za atmosféru, tak to jsme někde zase úplně jinde. No. Vím, že Matouš je tady promoval kdysi Dan Vávra přímo, že jo? Konkrétně myslím, že ho tady zmiňoval, jak je to teda no, machr. Jako, je moc dobrý, jo? To fakt bylo docela fascinující, že vlastně já jsem mu poslal jsem pár screenů, napsal jsem mu jakoby ohledně nálady té hry, jakým způsobem jakoby to tak bude, on de facto jakoby už jsem po druhé iteraci prostě jsem byl úplně spokojený s tím, co lezlo, že to jakoby přesně zapadlo prostě do toho, co jsme si představovali. Paráda, to je další důvod se těšit. Tak, ty jsi tady mluvil o tom, že hodláte hodně pracovat s komunitou, hodně dát vlastně na to, co si hráči budou přát mít ve hře. A my tady máme teď takovou zprávu, která je tomu podobná. A to sice hráčská petice za změnu konce Mass Effect 3, protože lidem se evidentně nelíbí způsob, jakým je Mass Effect 3 ukončený. Petře, mohl bys to nějak přiblížit? No, jim se nelíbí, že ten konec není úplně růžový. Nejsou tam fialky a Shepard tam pravděpodobně nelítá se svou ženou a nesedí se svou ženou a kolem něho nelítají děti. Jo. A já když jsem četl ohlasy v té diskuzi, co se tam lidem fakt nelíbilo. Jedeme bez spoilerů teda nějakých výraznějších, doufám. Jo, jedeme, dobrý. Tohle je něco, co já Petra hlídám. Tohle je něco, co když tam ho vymutuju tady na mixáku. Právě proto sedím dál, jako by tady ten člověk nebo holený mě nemohl být. Ale každopádně tohle je to, co je tam napsané. Každopádně můj pohled je takovej, že lidi prostě strávili s tou hrou spousty hodin, se třema hrama, ne jenom s jednou. A bohužel jakoby čekají za tou odměnu a ta odměna pro ně, jak ta první odměna pro ně není ani ta zábava, kterou si přitom užili, jo, není to pro ně ani spoustu hodin příběhů, který sledovali a který je bavil evidentně, protože hráli teda trojku. Ale oni prostě čekají takovou tu jako odměnu typu prostě po takových hodinách, ty prostě neříkejte mi, že já ten svět prostě nezachráním všechno, neuvidím, jak ty lidi se neradujou tam na té planetě. Nespojuju. Sorry, ale jako tak to nezachráníš, jako, to není spoiler. Já můžu všechny ujistit, že na konci se lidi radujou. Ne, tohle není spoiler. To je něco, co si tam můžou přečíst. Jo, no, jakoby, prostě, v té petici, v tom článku. Jo, a je to, jako já si myslím, že oni jsou naštvaní i jakoby trošku jako na jiný rovině a to sice, že nemůžou na konci ovlivnit, jaký konec teda si vyberou, jo? Že obvykle tam mají teda defaultně hozený jeden a nemají tam moc možností v průběhu té hry, jakoby jak optovat pro ten druhej. A většina 90%, 95% hráčů teda dostane ten jeden, jediný a teprve jako na konci zjistí, že a sakra, tak jsme to taky mohli dělat jinak, jo? Ale to jim během té hry nikdo jako neříká a jediný způsob, jak se k druhému konci dostat, je skrz hraní toho multiplayeru. A nebo skrz vyzobávání. Do značné míry. Jo, tohle jsme probírali prostě i s Martinem a já souhlasím s tím, že tohle nebyla úplně šťastná volba, jo, od nich. Chápu, proč to udělali, protože mají tam multiplayer a chtějí minimálně to, aby si to lidi vyzkoušeli, ale už když ho představovali, jsme to hráli poprvé, tak jsem byl brzantně proti tomu, protože ten multiplayer představuje fakt úplně jiný prvek, který do té hry podle mě v podstatě nepatří a je to přívěšek jako podle mě zbytečný a touhle volbou lidi akorát naštvali. Jo, jakoby. Takže do naší míry chápu, na druhou stranu oni chtějí, aby přidali DLCčkem jo, nebo nějakým zázračným jiným způsobem pečem, aby přidali nový konec. Jo, a to mi prostě přijde jakoby absurdní a už z toho principu, jako z těch principů, na kterých je vystavená celá ta trilogie, to, jak ten příběh vyprávěli celou tu dobu, kdy sice ti umožňovali některé dílčí volby, ale jinak je to prostě vyprávění dost lineárně a podle toho, jak se rozhodne ten scénarista, tak je logický, že to prostě musí skončit jedním způsobem. Jo? A OK, beru to, že někomu to úplně nevyhovuje, ale kdyby dodělali jiný konec, tak je to v podstatě jako z mýho pohledu se jako tvůrci jako no ne, tam ten sami jiný, zraděj, jo. Tam jako ten jiný konec je, že jo, tam jsou jakoby no, ten jasný, druhý, který se jim nebo nemyká. Já v tom vidím trošku jakoby konflikt nějakého toho starého přístupu ke hrám s tím novým. Třeba ten nový přístup, že tady prezentuje Martin, prostě máme komunitu, budeme s ní pracovat, ona bude ovlivňovat obsah naší hry, nějak tak jako se pokusíme nenaštvat ty naše hráče, versus třeba jako je Mass Effect, což je hra dělaná vlastně bez pomyšlení na tu komunitu, že by ta komunita mohla nějak to jako nadávat. Si nejsem jistý. Před 10 lety by něco takového nebylo možné, aby vůbec hráči měli tu drzost. Jasně. Žádat peticí
změnu obsahu v jednou vydané hře. Takhle, já to nepovažuji za drzost, já to považuji jakoby za normální věc, že lidi prostě, ta komunita do těch her, ne, nevím, jestli zasahuje nebo ovlivňuje, jak vypadají tady u těch velkých projektů, ale minimálně zájem vývojáře je, aby člověk měl pocit, aby ty lidi, co tam píšou, měli aspoň ten pocit, i když ten reálný efekt tam asi nebude zas tak velký, aby měli pocit, že prostě se na tom nějak podílí. Čili já to neberu to, že jako jste, jak si vůbec můžete dovolit jako něco takového chtít. Já to beru jako naivitu a beru to tak, že ty lidi jsou ve výsledku sami proti sobě. Jo? Já totiž hráčský input do vývoje, zvlášť jako příběhový hry, beru jako strašně nebezpečný, jo? Protože pokud je ta hra fakt hodně příběhová, je stavěná prostě na tom, co se tam děje, na tom, jaký jsou charaktery, tak věřím v to, že to musí být primárně dílo, aspoň nějaký ten základ jednoho člověka, který má jasnou vizi. A příběhu nemůžeš dát na to, co ty lidi chtějí. Podle mě prostě nemůžeš. Mně to přijde takový, jako prostě, kdyby žil Tolkien, řekněme, tak mu začít psát dopisy a petice, že jako ať ho na konci nehází ten prsten do sopky. To mi přijde strašně zvláštní, si vezmeš, jako prostě, když vidím film, který asi je tu na filmu, který se mi třeba líbí a mají úplně debilní konec nebo prostě vyústění, tak si říkám, ježiš, to je debilní film a nikde nejdu psát petice, prosím vás, mohli byste to jako přetočit. Dobře, výjimka je trošku Lukas, který teda, že jo, předělává ty filmy a tam jako už je to takový. A že... tam to i ty lidi předělávají, potom oni to po něm přestříhají. Ale u těch her je hrozně zvláštní, jak prostě, tak když to má hrozný konec, tak si řeknu, ta hra měla hrozný konec, jako, tak jděte do hejzlu, příště si vás tu vaši hru třeba nekoupím, nebo whatever, ale jako řešit, předělejte to, podle mě mi přijde, jako, že to úplně svádí celou tu diskuzi, která by měla proběhnout a která by se měla by to být kritika toho, že ten konec je špatný, proč je špatný, ty konce jsou špatný, ty volby jsou špatný. Tečka, jo. A ne jako chtít zpětně, tak to ale předělejte, aby to bylo dobře, jako to je... Jo, to se veze. Co z toho? To se veze prostě s tím, jak hodně jsou ty lidi zapojení do celého toho mýtu Mass Effectovského. Prostě jim na tom tak strašně záleží, jo. Příběhové hry. A to je zároveň zajímavý, jako je vidět vlastně ten nepoměr v tom, jak lidi jsou mnohem víc, to není jenom Mass Effect, ale prostě jak mnohem víc jsou zainvestovan do hry, jo, oproti prostě nějakýho filmu a tak, jako. Když porovnáš fanoušky filmový, co jsou taky magoři často, ale tohle je jiný typ, jakoby prostě investice. Protože u filmu nebo u knih oni nejsou zvyklí na to, že by mohli mít reálný vliv na to, jak ta hra dopadne. U těch her, jo, tam jim to ty autoři kolikrát jako říkají, hele, tak nám řekněte, jak to tam máme udělat, a oni to a pak to neudělají, jo. Ale myslel spíš tak, že zároveň tím, že tu hru hraješ, tak prostě ten příběh ovlivňuješ. To je další, ano, jasně. Tady lidi v chatu píšou, že prostě ve dvojce jsem mohl si vybrat, tak tohle, v jednice to též. Jako já jsem teda dvojku nehrál a vlastně ani neplánu možná hrát, to je teďka takový pro mě téma osobní, který si potřebuji vyřešit, ale nechci to rozebírat tady. Ale že jednička, jako tam já jsem ty volby měl, ty konce byly poměrně odlišný, nebo byly tam prostě docela důležitý niance, který mi přišly, jako že jsem na ně měl vliv. Tak pokud to v té trojce není, tak je to samozřejmě chyba vývojářů, nebo je to prostě kicks, nebo je to jako krok zpátky. Ale zároveň ani to mě, jako ani potom bych neměl já osobně, jako já bych si prostě jenom řekl debilové, jako a nebudu psát nějakou petici, že? Takhle, jako z mýho pohledu je strašný rozdíl mezi jedničkou a dvojkou. To byly díly, které měly svoje vlastní zakončení, nějaký dílčí, ale tohle končí celou trilogii. Tady prostě nemůžeš nabídnout option. Prostě z mýho pohledu neexistuje, že, jako můžeš, ale ne nic zásadního, jako ve stylu přežije, nepřežije, prostě něco zůstane, něco jiného skončí, prostě to nejde, musíš to ukončit jednoznačně, už třeba i kvůli tomu, že pokud to neukončíš jednoznačně, tak prostě lidem dáváš do budoucna něco do ruky, aby po tobě chtěli, hele, prostě jak my chceme Mass Effect 4, jo. Vy jste to neukončili pořádně, to klidně může vejít. To úplně nesouhlasím, protože podívej se prostě na Deus Ex, jako celou sérii, kdy prostě jednička, že měla tři různý konce, čtvrtý, to se úplně nepočítá. A měla... pak si ty vývojáři v tom pokračování museli vybrat, byť teda ve dvojce to udělali trošku šalmonsky, že to vlastně pospojovali všechny tři konce. A teďka ten nový Human Revolution prostě jasně není to jako trilogie, není to něco, ale prostě mělo to jasný, byť několik různých jasných konců, jako to přece jde uzavřít. Zaděláš si tím jakoby problémy, když pak chceš dělat pokračování, to je jasný, ale prostě můžeš se na to vybodnout. To, co říká Petr, jestli jsem to dobře pochopil, je o tom, že Mass Effect 3 má výrazný a jasný konec, který končí trilogii. No. S tím, že už tam není návaznost na nějaký možný pokračování. No, a proč těch konců nemohli udělat víc? Oni udělali dva konce. Okay. Jeden je... Lidi píšou, které jsou všechny stejný.
Tak to, to je, já, nevím, já jsem dohrál jenom jako jeden. Jo, já jsem dohrál... Píšou, jsou tam dva, jsou tam tři, ale teď jsou všichni stejný. Oni významově můžou být stejný, to, tomu jako věřím a ne, nebudu tam spoilovat nic jako říkat, ale oni jako tvůrci, autoři té hry měli absolutní právo uzavřít to jakoby takhle v uvozovkách špatně, jak to uzavřeli. Udělali to na základě... Jako člověk tu hru neskončí s tím, že by si přišel jako debil, že posledních jako 20 hodin života jako zahodil někam, protože jako nevyhrál, to ne. Ale tam je to hrozně pěkně dotažený do konce, který se asi lidem nemusí líbit. A proti tomu, jakoby teda zvyklí na to, že všichni žili potom šťastně až na do smrti, tak proti tomu brojej. Lidi na to nadávají vždycky na ty happy endy a tak, a jako fakt se jim to nelíbí a vždycky jako, že to je všude, ale já jsem věděl, že to tak skončí od začátku a vždycky jsou nasraný a prostě takovým způsobem, jako, že ne, já mám když to jednou ten vývojář dá, tak potom dělají petice, že prostě to je špatně. Jo, jak přesně, ono jim vadí, že na konci je prostě grupáč na Normandy, že jo, na velitelském můstku a všichni ze všema. No, to... Akorát jim prostě... A že vlastně ta, ta volba tvoje, koho si balil a nebalil, už padá, protože prostě všichni naskáčou na sebe. To rozumím, že může někoho rozčílit. No. Říkám, jestli to, jako já teda nehrál jsem ten konec, jsem fakt jako zvědavý, jak to skončí, když o tom takhle jakoby mluvíte, když ty lidi jsou fakt naštvaný. Ale třeba si říkám, že ve StarCraftu původním jakoby s tím datadiskem vlastně taky jakoby končí špatně vlastně ta hra, jo? Že ta Kerriganová vyhraje a ten svět prostě sežerou ty zergové a prostě pak tam stojí a kouká. Jo? Ale tam byl přeci jenom i pro toho hráče, jakože končí to špatně, ale má pocit toho achievementu. Prostě dohrál tu kampaň, jakoby vyhrál za tu Kerriganovou a i když jakoby z hlediska nějakého toho morálního vlastně to končí špatně, tak furt má pocit, že prostě ta hra byla dobrá, že ji dohrál a že on to prostě zvládl. Tak já tady... tím spíš se zvědavý, jak to to... Já do toho ještě jako vstoupím jednou, protože opravdu si myslím, že jako tohle není případ Mass Effectu, ono to skončí, ale neskončí to špatně. Mm-hmm. Jo, není to jakoby takový to, jako vybouchne mi počítač, tyjo, jako musím do lesa, kde budu další roky žít jako poustevník. Ale tam spíš jako opravdu ten konflikt vidím v tom, že ty to hraješ, a všechny volby, které děláš, tak vlastně ve finále zjistíš, že neměly moc význam na to, jaký konec se ti promítl. A že to je jakoby, že dojdeš do toho jednoho a teprve to jako ve chvíli, spojuje, kdy jedeš na multiplayer, tak teda získáš nějaký bodíky navíc, aby se ti odebřeli ten druhý. Že oni jakoby kritizují možná, teda doufám, tady tuhle tu podstatu. To taky, no, tady jako v chatu píšou spoustě lidí, ten konec není jasný údajně. Co to, nevím, no, že nemá logiku, prej. Co může být jasnějšího, no dobře, no. Jo, že, jako... ne, že nemá, že to, jako... Ne. Ať to kurňa má nějakou logiku. No, prostě. Jasný, jo, a to je prostě pak už otázka do pradice. Na jako... druhou stranu, pravda, někdo tady píše, logiku to má, pokud to nechápeš, tak je to tvůj problém. No a je jako super, že hra jako Mass Effect prostě svým koncem a všemi dalšími věcmi, že jo, vyvolá takovouhle debatu, jo, protože o kolika hrách se takhle jako můžeme bavit, že by nás naštval konec poslední doby. Jak bude končit Mirkos, prosím tě? No. Dobře, nebo no, budete naštvaný všichni ještě víc. Jo, budete všichni naštvaný ještě víc než na Mass Effect určitě. Tak to je dobře, protože poslední hra, u který já osobně bych byl schopen bavit se o konci, by bylo Halo 2, protože to žádný konec nemělo, že jo? Takže to je úplně na tom. Ať si někdo proboha zahraje zpětně celou Halo trilogii a pak jako to srovná to s Mass Effectem a bude prostě zjistit, že je šťastný člověk, protože tady to má všechno jako nějaký ukončení, zatímco Halo na tohle vždycky trpělo. Oni rozsekli prostě dvojku, trojku a hodili to tam a je to šup. Taky řešení, no. Taky řešení. Takže jako mohli dostat tady tohle. No. Je pravda, že tady někdo píše, mě naštval konec Tetrisu. A to mě vždycky taky, protože jenom teda, jenom teda urgujeme, abyste nespojovali, protože on to ještě nedohrál, asi někdo jiný. Ale když vydrží další 10 hodin, tak, jo, tak bude konec. Já si říkám, jako, že s těma koncema obecně musí být jako problém, protože ono jakože vytvářet nějaký ty jako záhady a jakože ty příběhy a tak to je všechno hrozně pěkný a ty hráči vždycky to jako spolknou a já to taky vždycky spolknu a hrozně rád, protože jako, jo, hraje tu hru a teď prostě si to užívá. Ale potom, když ty tvůrci mají přece jenom vyjet už z těch všech vláken, nějak to pospojovat na konci, s tím, že samozřejmě čím šíř to dostanou, tím, že se to zdá, že to je hustější a hustější. A pak, když přijde ten moment, že toho spojíme to dohromady a nebude to klišé, nebude tak to úsek hlavu a odešel. Ten šílený prostě happy end, nemůže to skončit špatně, tak se prostě dostanou do fáze, kdy tam musí nějaký jako generický zakončení. No ne, a je to problém udělat dobře. Je to strašný problém, že oni tu hru vybudovali, Mass Effect konkrétně, celou trilogii vybudovali tak monumentálně, že jako zvolit konec, u kterého bude mít člověk pocit jako toho maximálního naplnění, který každý očekával. Jako to.
Ale oni konce u hrách jsou teda jako celkově problematický, protože mám pocit, že hry se ještě nevymanily z takového jako nějaký pohádkový škatulky. No protože že, většinou... Že, jako já dobrý proti jako velkému zlou, no. Že jo, takže musím zvítězit. Musíš, ale jako ještě nejsme zvítězit, dál, ten Mass Effect třeba ukazuje, že můžeme být dál, jo? Nebo Bioshock no, ukazuje, no, že můžeme málo, být dál. Málo kdy jakoby můžeš zemřít, jo, ale ještě teda k těm jako špatným koncům, pojďte si na Dreamfall, to byl extrémně blbej konec. To je pravda, Alan Wake, další Alan Wake. Jako extrémně. Já jsem to chtěl teda obrátit a zkusit si vzpomenout nějaký skvělý konce, jestli vás jak, jako říká, Bioshock. Že ty hry se z toho ještě nevymaňují a konce, který byly fakt skvělý. Mně se teda hrozně líbil konec Bioshocku dvojky. Zorokoností. To mi přišlo jako jeden z nejlepších teda herních konců a Sense of Time je pro mě jako takhle má končit prostě hra jako fantasticky na nějakým takovým. Tam to právě je takový jako že je to smutný, zároveň je to happy end a zároveň je tam takový jako ještě jako ne zvrat, ale takový forek, který tam ten princ na konci udělá, který to celý posune někam jinam a tam to utnou, jo. To je to nejhezčí, prostě co můžeš udělat. No, to podobný konec má teda to možná jako je provází ten Ubisoft neustále i ten poslední princ Perzie, který tam mě asi jako jedinému člověku na planetě se líbí. Já jsem tak to nehrál nějak. Jo, tak jsme dva, Petře, dobrý. Založíme si klub. To mě ten dobrý konce byly fakt jako StarCraft jednička. To bylo, nebo jakoby Brood War, prostě končící data, že vyhrála fakt jako Kerriganová, což do té doby bylo úplně jako halus, že prostě vyhrála jako temná strana. Mm-hmm. To jsem do té doby jako moc nikdy neviděl. Možná, že jo, já teda jako nejsem nějaký ultraznalec to. No, moc to nebejvá. No. Hele, Monkey Island taky neměl jako, to měl taky takový jako dobrý konec, ne? No, když se zjistí, že je celou dobu na atrakci, tak... A všichni dohráli snad, ne? Tak. Ještě chceš? Ne, já jsem tady jen čtu. Ne, neptaj se nás na něco? Ne. A nadávaj vůbec nám? Ne, nenadávaj. Já bych vám, já to cenzuruji, tak jako, ne, vůbec nám nenadávaj, ani trochu tady mažu. Poslední novinka v našem tématickém bloku o nových věcech se týká kickstarterového projektu od Briana Farga, který se rozhodl resuscitovat hru Wasteland. Zdá se, že Tim Schafer a jeho 3-milionový úspěch, když se snažil získat peníze na novou adventuru, inspiroval spoustu ještě dalších vývojářů. Fargo není jediný, který o tom hovořil, ale Fargo je, pokud vím, jeden z mála, kteří to i realizovali. Na Kickstarteru žádá o $900,000. Když jsem se na to díval včera, tak jich tam měl 250,000. Dneska má 500, přes 500 padek. Už má 500, no, to je krásný. A to dá to, no, asi to dá. Má na to 33 dní ještě, aby se mu to tam navalilo. A sám říkal, že jakoby 900,000 je sice divná částka, ale on doplatí těch 100, takže bude mít jakoby milion. A tady jako zajímavá informace, kterou tam o tom píše, je, že jakmile bude mít mega dolarů, tak 6 měsíců bude věnovat nějaký předprodukci a 12 měsíců bude věnovat produkci Wasteland 2. Ještě předtím, asi než se dostaneme k tomu, co je to vlastně Wasteland, tak Martine, máš pocit, že $1,000,000 může skutečně vydržet na vývoj hry 18 měsíčně, nebo jakoby jakou hru by si za něco takového dokázal vyvinout? To asi úplně nebude otázka. To asi úplně nebude otázka pro mě. Spíš si říkám, tak jako, občas že míváš nějaký sny o tom, že bys jakoby my dva jsme měli $1,000,000, tak je prostě otázka, jakoby, co by se třeba dokázali udělat. Jo? Že byste třeba jako, nedělali hry. No, co bychom nedělali hry, to je dobrá. Třeba si koupili nový auto. Je zajímavý ten, jakoby, tak když jsem to viděl ty čísla, tak jsem si říkal, že už mě to napadlo u toho Schafera, což bylo mimochodem, to jsem zrovna se někde potácel tam v tom moři a četl jsem si Twitter a viděl jsem tam, jak teda toho dosáhli a úplně jsem se tetoval radostí, že To bylo tak jako pozitivní sledovat, jak to úplně brutálně trhá ty rekordy na tom Kickstarteru. Každopádně jsem si říkal, jako, že to vlastně není tak moc peněz, teda je to strašně peněz jako pro jedince, ale jako na vývoj hry, když tady na nás házejí všechny ty prostě Modern Warfare a tohle, prostě tady ty 10 miliony a bojí co. A kor teda ještě ten Fargo, který tak jako vlastně mi přijde hrozně nezávisle, ale mě to přišlo, jak jako tak dává dohromady tu starou bandu, mě to hrozně připomnělo, nevím, kdo znáte film Blues Brothers, kde ty dva týpci objíždějí tu svoji starou kapelu a přesvědčují ty ostatní, aby se přidali, že znova začnou jako hrát ten blues, takže on jako přitáhl toho Marka Morgana a tohleto a pak teda, že 900,000 a že to bude stačit na, jako jasně Wasteland bude podle mě ta dvojka hodně bude jako jste trefovat podle mě do podobné mezery jako Nirtos. No, oni vás koupili ve skutečnosti, jo. Slíbili vám, že vám dají $1,000,000, když Nirtos předěláte do postapokalyptický hry. Za 50,000 to přeskynou, vám dají prostě 10,000, vy budete šťastný a za zbytek si Fargo prostě koupí jachtu, no. Že jo. Ale Mě se líbí, jak říká ten Schafer, jo, že
že jakoby, to byla nějaká otázka v rozhovoru, prostě teď jako ty vydavatelé se musí trhat vlasy, ne, když jako vidí ten váš jako hrozný úspěch a tak. On říkal tak jako, že tak dobrý, tak viděli jsme jako 3,5, já nevím kolik mě, 3,5 mega dolarů, ale jako pro ty vydavatele to je jako bakšiš, ne, prostě pro ně to není jakoby velká hra. Jednak je to bakšiš, jednak tady v této souvislosti, já jsem teda přesvědčený o tom, že je velký rozdíl dělat to přes vydavatele takhle, protože ty lidi, kdyby se to dělalo přes klasickým způsobem přes vydavatele, tak je možný, že ty lidi, co teďka si tu hru zaplatili jakoby dopředu, tak by ty prachy do ní prostě nedali. Že? No, samozřejmě nedali. To je velký rozdíl. Ale já si myslím, že tady nejde ani tak o to, jako, hele, podívejte se vydavatele, já jsem tady bez vás vydělal 3 mega, ne, tady jde čistě o to, že jako bez vás budu dělat hru a že do budoucna potom už jako se nebudu třeba zahazovat s vydavatelma, jestli touhle cestou se může vydat, můžou vydat i jakoby týmy, který... To je právě ten message, který si myslím, že je dost nebezpečný si z toho vzít, jako jo, že tady tímhle způsobem, jako, protože tyhle peníze mu stačí na určitý druh hry, jo, mm-hmm. On by musel po celý zbytek života dělat v podstatě ty samý hry. To je otázka, což jako... Jako počkej, až to se podle mě to zjistím, až ve chvíli, kdy se do Kickstarteru pustí někdo, já nevím, se střívačkou, prostě s moderní FPSkem. Jako. Já mám pocit, že takový věci tam takový jsou. Takový tam jo, jsou, to je... Ale někdo velký, takový tam jsou, někdo pak musí mít jméno. Vždycky musí jméno, pak je to úplně jiná situace, no. Jako, někdo kalibru jako nějakého Gabe'a Newella, který to zrovna nepotřebuje teda jít touhle cestou, ale prostě kdyby, já nevím, West se zampelou, by řekli, hele, chceme vrátit, jako chceme udělat nový Call of Duty, který bude prostě tak jako první Call of Duty, tak třeba by se našlo prostě x lidí, který ale pro by... Ale pro ně je v tu chvíli už výhodnější jít prostě za tím vydavatelem, kterým ty peníze dá. A ono je dost možný, že Fargo jako zkušený manažer je dohodli tak, hele, když seženu mega dolarů, tak nějaká jiná firma mi jako dá 500 tisíc třeba, jo. No to jsem taky četl u nějakého toho projektu Kickstarterovýho. Jo, a ještě bych tomu dodal jednu docela zajímavou věc, jakože když se podíváte, jak vlastně jsou ty prachy rozdělený, jo, tak tam dobře vydělal ty 3,5 milionu, ale prostě spousta lidí nedá těch 10 dolarů, nebo já nevím, kolik by stála třeba ta krabicovka, nebo prostě nějaká digitální verze, kterou by prostě financoval ten publisher, ale to je třeba 1,000 dolarů, nebo dej 10,000 dolarů a v tom prostě, jo, nejde to vydělit a říct si, má to prostě o to zájem, jako takovýhle počet lidí, ale fakt jakoby je tam i takový ten element pro lidi, že si řeknou, já za to navíc peněz a je to jako pro dobrou věc, prostě já je mám a nechci jenom tu hru, ale prostě fakt jako, že i já budu moc za to, že ta hra bude realizovaná. A to si myslím, že je hrozně pěkný na tom celém Kickstarterovém biznisu, jakože tam se nehraje jenom s tou hodnotou té hry, jako takový a s tou závodností té hry, ale i s tím hezkým pocitem toho člověka, že fakt jako někomu přispěje ty prachy a prostě to. Zrovna včera jsem se díval na film Absentia, tuším se to jmenuje, což je kickstarterovský film, který byl natočený horor, takový jednoduchý, natočený s financování na Kickstarteru a tam všichni ty donátoři, nebo jak se jim dneska říká, tak byli vylistovaný v titulcích. Jo. Tak to jsem říkal, jako přesně, jestli tohle to budu mít u Šafera, jo, že pojedu v titulcích, tak já budu spokojený, budu mít pocit, i když to bude blbá hra, tak budu mít pocit, že jsem jako k něčemu přispěl, nebo že jsem jako něčemu pomohl. A tenhle efekt tam funguje určitě hodně. My se tady díváme, máme za sebou na televizi obrázky z Wastelands, původní Wastelands. Ve Full HD rozlišení. Ve Full HD rozlišení. Ta hra vyšla někdy v 80. letech. 88. Petře, proč zrovna Wasteland? Věřím, že mezi našimi posluchači jsou lidi, kteří netuší, co je to Wasteland. Já si myslím, že je drtivá většina, kromě Miga the Major, že, který to samozřejmě ví, ale protože Wasteland, protože udělal Fargo, což je taková jako zajímavá figurka, spousta lidí už si ho ani nespojuje s Interplayem a s prvníma Falloutama. Byl to vlastně předchůdce Falloutu, jako to je potřeba říct. Byl, no, takhle, oni... Kohenovi o něm udělali skvělý film Fargo, že? Oni chtěli dělat Wasteland, akorát, že neměli... Kohenovi? Byli... Ne. A Leonard Cohen, co k tomu dodal? Už to zase... I went to the Wasteland. Oni chtěli původně dělat místo Falloutu Wasteland, ale neměli licenci, proto udělali Fallout, ale... je to v podstatě postapokalyptický RPGčko, že? Představ si, no tak... Tehdy byly všechny hry hardcore. Ne, tohle bylo extra hardcore na tu dobu. A což teda neříkám jako člověk, který by to pamatoval tehdy, já jsem pak Wasteland zkoušel hrát jakoby zpětně už jako ta další generace na emulátorech a jako tady je důležitý podle mě říct ne ani tak to jméno Fargo, ale že Wasteland je prostě tady do Evropy to podle mě moc nedosáhlo, ale na tom západě to byl obrovský kult, protože se na tom podíleli lidi jako třeba Michael Stackpole, který se má teď podívat i na té dvojce, což je poměrně renomovaný sci-fi nebo takhle spisovatel a
ten Wasteland, kromě toho, že to byla takhle hardcore a hra plná možností a opravdu jako Fallout je naprosto, jak to říct, ideový pokračování jedna ku jedný nebo tak nějak, nebo možná i Fallout by mi, bych skoro řekl, že je možná trošičku osekanej oproti Wastelandu, takový dump down pro ty konzolisty na PCčku. Tak jakoby ty hráči Wastelandu, který, jako já, co jsem pochopil, když jsem to sám jako zkoušel do té hry proniknout a nepodařilo se mi to, tak jsou lidi, kteří prostě ten Wasteland hráli furt v průběhu těch jako 20 let, co uběhlo znova a znova a znova s novejma postavama, s novejma prostě se snahou dostat se k novým koncům a tak dále. A vůbec jako Fallouty třeba přehlíželi, protože to prostě pro ně nebylo dostatečně nebylo to pro ně tak dobrý jako ten Wasteland. No, předpokládám, že Fargo teď nebude dělat hru, která by byla tak jako hardkorová, aby se nedala hrát. To je otázka. Já se vrátím ještě znovu k těm $1,000,000 nebo 1,5 milionu, nebo kolik, jako on tam říká, že když jsou mega a půl, tak udělají k tomu navíc tohle, že když budou mít 3 mega, takže si můžou udělat úplně cokoliv. To je krásný, viď, Martin? No, no je to příjemná představa, musím říct samozřejmě. Já bych poměrně jako vsadil na to, že on bude opět jako dělat izometrický, teda nějaký RPGčko. No, to tam psal. To je jednak jako jasný, hlavně musí dělat něco, na co mu by stačí peníze, že? A myslet zároveň i na to, aby ta jeho firma nekrachla, protože oni samozřejmě tohle není projekt, ze kterého ta firma může jako momentálně, dokud ji třeba nezačnou prodávat, z ní může žít, že? Takže Inxile musí dělat nějaký další tituly. No ale budou na nule při nejhorším, když jim to ty lidi za financou, že? Nemusí řešit, jestli Fargo musí řešit, kolik se to prodá, že? To je otázka, jako to, jestli ten projekt vůbec někdy vyjde nebo dopadne, to jako není jasně jistý, díky tomu, že se naplní ta cílová částka. To jo, je samozřejmě pravda. Ale takže jakoby je jasný, že to bude vypadat asi podle mě jako Fallouti. Jako což je třeba pro mě jako dobrá zpráva. Jo. Já se na to těším, třeba nový Fallout jsem hrál jenom chviličku, takový ten trojrozměrný. Líbil se mi všechno, ale nějak pořád jako se mi potom líb hrál ten starý Fallout. Jo. Nevím proč, jako, že se izometrická grafika je pro mě přehlednější, nebo jako my třicátníci, tak už se jako potřebujeme orientovat něčím, co vypadá. Trošku jako z toho ptačího pohledu, ta mapička, jo, a všechno. Ale odsamsať, podle mě jako nejrozumější a myslím si, že tak to, jako to dává z pozice selského rozumu to dává ten největší smysl, je prostě najít nějakou zlatou střední cestu, to znamená udělat to top-down, udělat to izometrický, ale použít tam všechny prostě moderní výdobytky. Přesuny v poušti po mapě jako izometricky a vstup do dungeonu jako 3D. Jo, takže jako Albion myslíš, jako něco. Ale prostě jo, mít jako pohodlný ovládání, který je z roku 2012 a ne, není prostě překombinovaný a tak. Já musím říct, možná je to jako mylnej dojem, ale mě to hodně připomíná. Byť je jasný, že ten Wasteland 2 podle mě nebude mít takový rozpočet, aby si mohli dovolit takový produkční hodnoty, tak to, o co se snaží ten nový XCOM, ten strategický od Firaxis, jo. Že drží se evidentně hodně všech těch konceptů, všech těch důležitých věcí, co byly ve starém UFU. Mají i, dejme tomu, je to pořád jako, že izometrický, byť tam teda ta kamera lítá jak blázen. A zároveň je vidět, jako, že to má takový ten... omlouvám se za anglický slovíčko, nenapadá mě ekvivalent, ten polish moderní, jo? Že to prostě je hra, kterou může zapnout i někdo, kdo tolik nebazíruje na tom retro feelingu a může si k tomu sednout a možná to i pochopí a možná se do toho dostane, což je podle mě ta cesta, kterou by měli nějaký tyhle ty ne remake, ale ty pokusy o vyvolání duchu minulosti jít, jako vzít si to dobrý. Ono je zajímavý, že on tam psal zároveň, že tenhle ten projekt už několikrát nabízel někde různým jako produkčním společnostem a že nikdo mu to nevzal, jako nikdo na to nekejvil. Takže tohle to je jako poslední šance, jak ten Wasteland teda zachránit. Což je zvláštní, jako myslel jsem, že ty postapo hry docela frčej. Nemyslím, že poslední, tak hele, on zcela evidentně nikdy neměl nic hotovýho, jako jo. On chodil s tou ideou a s tím nápadem, protože lidi to po něm chtěli. A navíc se měl prostě napsaný jenom Brian Fargo. Jo, jako když někomu, a to já jako teď možná trošku naivně, ale když jsem v kůži někoho, kdo má teda prachy, kdo jakoby vydává hry a přijde za mnou jakoby borec a řekne mi, no tak jako měl bych tady námět na pokračování. Dobrý. Před x lety prostě velmi slavný a do dneška určitýho okruhu lidí pořád kultovní hry. A začne ti to vysvětlovat a ta hra prostě byla, ano, byla hardcore, když teda jako nesouhlasím s Lukášem zase v tom, že by byla úplně, bylo to prostě RPGčko, ale jo, tak prostě neukážu mu prostě obrázek, neukážu mu video, neukážu mu nic rozpracovaného, tak jako říkám, tak to asi, jednak bych to úplně nepobíral. To je něco, o čem jsi mluvil, Martin, vlastně na začátku, viď, jako co poradit lidem, jak dělat hry. Tak jako, aby nechodili a nemluvili o tom. No, samozřejmě, když jako jde člověk, který už ty hry má za sebou a jako řekne, že chce udělat takovouhle hru, tak fajn.
Spíš možná bych tam viděl to, že co jsem aspoň teda slyšel tady o nějakých českých vývojářů, tak ty jako lidi, co investují do toho vývoje, respektive jako že publishři, tak ty zase nemají takový zájem jako ty menší projekty. Jako že ten z toho, že jo, to je nějaký milion dolarů, to je prostě když prdneš volovin, jak se říká. Takže tam si myslím, že možná i pro jeden z toho. Tam přijde a řekne, hele, ty lidi tady ještě jsou, ty to baví a tak dále. A možná by to jako koupili a tak, oni řeknou, kolik lidí by to koupilo, kolik lidí by to koupilo, prostě nebude z toho Modern Warfare a tak. Jasně, já teda si úplně nemyslím, že to je poslední šance, jak udělat Wasteland, naopak teď ty možnosti, když vidíš, co dělají jiný týmy, jo, a nejsou to ani tak zkušený lidi, jako je Fargo, který má i vlastní fungující firmu, tak si říkáš, třeba proč poslední možnost, že může to udělat takhle. On akorát... To je ale takový to, jak Phil Collins poslední tour, teď už fakt jako nikdy nepovedl. Já to spíš vidím tak, že on chce mít, a nemyslím, že to je z nějaký jakoby chamtivosti, on prostě chce mít tu jistotu, že bude mít peníze, aby to mohl dodělat, ale dodělat pro, jakoby z toho tvůrčího hlediska, jo, ne prostě z toho, že by se bál nějak riskovat, ale že prostě cítí závazek vůči těm lidem, co po něm chtějí x let ten Wasteland, že když už to teda oznámí, že už teda jako fakt chce, aby ta hra vyšla a aby byla podle, hlavně si myslím, že musí být podle představ toho hardcore publika, který, nebo jakoby těch fanoušků, který fakt budou mít hlavní slovo, protože nedat jim hlavní slovo v tomto případě znamená, že v podstatě naštvaci, podved, jo, jako trošku celý ten záměr prezentovaný od začátku ohledně té hry je takovej, že uděláme Wasteland přesně takovej, jaký ho chcete mít. Na Fargovi a samozřejmě na Šafrovi teď asi visí velká zodpovědnost za to, aby svoje projekty, na který získali peníze přes Kickstarter, aby je dotáhli do konce a tím vlastně jakoby neudělali, nezvýšili nedůvěru v Kickstarter, když tam někdo dá nějaký nový herní projekt. A my se tady tou debatou přesouváme už na konec, úplný konec novinkového bloku a půjdeme na dotazy. Dotazy nám můžete posílat do e-mailové schránky podcast@games.cz a nebo na chatu na serveru Aunt, kde vlastně vysíláme živě. A k tomuhle já bych dodal, že ten chat běží teda na IRC, který já osobně vidím po první životě, byť jsem zkušený hexor. Chápu, že Wasteland pro tebe byl jako hardcore. No. Takže pro mě byl hardcore, prosím tě, puty Ghost to Space. Jako. Ale... Takže s tím chatem se teprve učím a já se to naučím, dejte mi čas. Tak hele, teďko, prosím tě Petře, tady ty jsi tam dával ty dotazy do toho scénáře? Martin je tam. Jo, takže nevíš, co znamená tady ta poznámka. Momentík. Kaž poznámku. Kde? Tady je dlouhý dotaz. A jo, že jako na příště. To byl článek, ty vole. To. A pod tím je jako neuvěřitelně dlouhý text. Tak jestli to je ten dlouhý dotaz, nebo to je jiný dlouhý dotaz. Ne. Ten, co je tam napsaný od Blackhanda, ten si necháme na příště. A ten tady není. Ten tady není, ten je na příště, protože byl dlouhý. A jo. Teď je tady Blackhanda, slyšíš to. Teď je tady jiný dlouhý. A ten taky dáme, jo. Ten dáme teďka. Ježíš, vy jste šílenci. Hele, tak a teď právě v živém přenosu uvidíte, jak to umíme s Lukášem jako dělat dohromady. Lukáši, tak já tady budu něco vyprávět a ty si to zatím přečti a zjistí. Já jsem začet mailu, já jako bych rád vysvětlil lidem, pokud nás poslouchají, nebo respektive pokud nás poslouchá autor tohohle traktátu, jako to není dotaz, poslal nám prostě úvahu, článek, který by mohl jako třeba možná na Games vít, pokud se klukům líbí, ale jako já nechápu, jak to máme tohle zpracovat v podcastu, to je prostě jako... Hele, 6 odstavců textu. Jo. Je to, protože to je ucelený názor. Jako, to já beru, takhle. Ale ježiš, tak ty vole, musíme nastavit nějaký mantinely jako toho, co se dotazal. To by bylo opravdu, teď to čtu, zatímco tady Lukáš teda já myslím si, že tady tohle to by bylo, jestli něco, tak do novinkového bloku, kde by to bylo jako téma. Právě mě to přijde, jakoby i já to teď nemyslím jako proti tomu člověku, ale že to není v jeho zájmu, aby jsme tady jako filtrovali dlouhý text do nějakých nějakého krátkého dotazu. To je vybraný, hele. Ještě je to vybraný, jo? Ano, to je vybraný. Já teda... Bohužel nevím, jestli ten člověk nás poslouchá, ale já mu to i odpovím, pokud máte něco, a to platí pro Blackhanda teda třeba, jo, pokud máte něco podobně komplexního na srdci a tohle je třeba napsané hrozně pěkně, jsou tam věci, které jakoby se mě velmi líbí, tak... Cituji, chamtivost není v podnikání špatná vlastnost. No jistě, že ne, tak
Mám radu, jak se jmenuje, Posterou se to jmenuje, taková ta pěkná věc, kde se nemusíš vůbec registrovat, prostě tam picneš text jakoby blogovou formou a poslat nám pak e-mail s, jakoby s odkazem tady na to, tak já to strašně rád odlinkuju třeba v bleskovkách na Games, jo. Když nám to takhle pošleš, tak já mám problém, protože my nemáme nic jako listárnu, vzhledem k tomu, že těch dotazů podobně dobrých nechodí zas tak jakoby moc, že by chodili třeba 3-4 do týdne, aby se to dalo dělat. A zároveň pro podcast je to dost dlouhý. Jo. Takže vyzývám všechny, ať to hážou na nějaký blogy, prostě Posterou si a tak dál, odkud to já můžu odlinkovat, protože mě to přijde zajímavý a chci, aby si to ostatní lidi přečetli, ale nemáme na to tady úplně čas a prostor. A já tedy teď vyzývám všechny na chatu, aby se nás začali ptát na různé věci a před tu otázku vždycky napište tiskacími písmeny dotaz. Ne, až pak? Ne, my to děláme takhle. Aha. Protože nejde cigáro. Jo, no to je jasný, ale já myslím, jako, že to nevím, jestli to budu stíhat vnímat teďka otázky. Jo, budeš. Tady se budeme bavit o věcech, které... Ale fakt, že z toho Jirce to překopírovat rychlejiš, než na jako jako první nám přišel e-mail od Vasra, který má dotaz ohledně geniální hry Dark Souls. Hraje někdo z redakce tuto hru? Nedávno se objevila zpráva, že From Software plánují vyrobit hru z univerza Dark Souls na chytré telefony. Myslíte si, že je možné přenést tak hardcore herní zážitek na malý displej bez tlačítek, když je herní mechanismus založen na precizním ovládání soubojů? Co si myslíš, Martine? No, já si toho moc o Dark Souls jako takovým, nebo takovýmu myslet nemůžu, protože jsem to nehrál, že nemám moc čas hrát hry teď poslední dobou. Ale je možné přenést jako hardcore herní zážitek na jako tohle? Jednoznačně ovládání myš klávesnice, aspoň pro mě, jako pro člověka, který hraje hry prostě celý život, tak je nereálný, aby jako se to vládalo stejně dobře na mobilu. To tak prostě je a nějakou dobu se to nezmění. Tečka. Tak, z redakce hrál tuhle hru, předpokládám, jenom Petr. No hele, oni samozřejmě nemůžou udělat tu samou hru zmenšenou pro mobily, to je jakoby blbost, ale... To je puzzle quest. Dark Souls ani Demon Souls nejsou, ano, jako v těch hrách, co vyšly, tak je strašně souboje jsou důležitý a tak dál. Ale velmi podstatnou roli tam hraje ten svět a hlavně unikátní atmosféra, kterou oni tam vytváří, což je něco, co už se dá vzít. A třeba i v rámci jiného žánru, když prostě hodím halus, tak jako můžu klidně udělat nějakou temnou adventuru, jako nebo něco podobného, jo, nebo oni by klidně mohli v tom světě udělat něco jako je Dear Esther třeba na mobil. No, to by bylo krásný. Házím prostě kraviny, jo, ale... A v Dark Souls snad byla i nějaká minihra, ne, která by se dala předělat? Nebyly tam nějaký kostky, karty nebo tak něco? Jo, vlastně, ne, nebyl? Já vím, že jsi tam dělal vláček, že to byla taková minihra jako... No ne, může to být mnohem jednodušší, ale co by měli přenést je prostě ten svět s tou atmosférou a to už jako se může dát. Já bych jenom spíš zmínil to, že pořád ještě ve hře PC verze. Jako, o tý se teď mluvilo, no. Jo, pořád jsou petice a už to došlo tak daleko, že Namco teda jako nějak minimálně se o tom mluví, což mě mám jako pozitivní a byl strašně rád, kdyby zrovna tahle hra nebo další díl nebo prostě jakýmkoliv způsobem se fakt na PCčko dostala. Protože věřím, že aspoň několika z těch lidí, který o konzolových titulech většinou se baví jakoby takže je to největší zlo, který hraní mohlo postihnout, tak jakoby je přesvědčilo o tom, že jsou na konzolích velmi náročné hry, jako hardcore hry a dokonce se tam i prodávají v nemalém množství. Jo. Hobito má dotaz na mě, tak já si ho teda přečtu a odpovím si na něj. Zní, dohrál Pavel Dobrovský Mass Effect 3 ještě před napsáním své recenze? Jeho ostatní recenze či komentáře budí dojem, že má smysl pro inteligentní příběh a kauzalitu děje, což se scenáristům Mass Effect 3 povedlo beze zbytku porušit. Nechci nikomu vnucovat svůj názor, ale v každém alespoň příležitostně přemýšlejícím hráči musí katastrofa této série vyvolat dojem blamáže a impotentní katarze. Nebo vás ten závěr opravdu uspokojil? Tak, Hobito, mluvili jsme tady o tom, a k tvé úvodní otázce. Ano, dohrál jsem Mass Effect 3 před napsáním recenze a nepovažuji
nepovažuji scénáristy BioWare za idioty, který by to nějakým způsobem zničili, to vyprávění. Nevím, jestli ta tvoje odpověď má ale nějakou relevanci, když tady v každém příležitostně přemýšlející. Jo, takhle, aha, pardon. Tak já se nad tím příležitostně zamyslím. Nebo jak jsi to myslel? No, podpásovka. Já taky moc jako nepřemýšlím, že jo, podle toho, takže jako... Tyhle, cože? To nic, pohodě. Tak už se neurážejte, kluci. Navzájem. Pak budeme na cígo. No. Bronislav Mityška. Po dlouhé době, kdy jsem odolával lákadlu exkluzivních her pro konzole, jsem nakonec podlehl a koupil si Xbox 360. I kvůli tomu, abychom mohli hrát s přítelkyní spolu. Doporučili byste mi nějakou hru pro oba a něco jen pro přítelkyni, její přes 25, ale nikomu to neříkejte. Tak to si teďka pokazil. Tak už je stará? Zralá. Něco, co by mohli hrát spolu? Na Xboxu. No, Kinect Adventure, ne? Tam, jak si ten člověk nenaznačil, co je třeba baví, ale jo, jakoby, jestli spolu, tak asi něco na Kinect, teď je, jakoby bylo blbý, kdyby zrovna ta jeho přítelkyně měla ráda hry. Kvalitní hry? Dark Souls, tak to asi bylo blbý, ale... A je, co vím, je tam pro dva? Spousta... Stacking, to je přece taky pro dva, taky, ne? No, ale vím, že spousta lidí takhle, jakoby s přítelkyní, že jeden hraje a druhý se dívá, na to je dobrý třeba Assassin's Creed. Jo. Že jako v tomhle módu. Jasně. A to je takový ten jako střídání multiplayer, že jako prostě zemřel si teď já. Dokud nezemřeš, tak můžeš hrát, pak se to vystřídá, Tak. Neural Forever. Chtěl bych se zeptat, zda váš Aleš Smutný je ten samý člověk, který recenzuje filmy v Ikari, v časopise XB1, dříve Ikarie. Ano, je to ten samý. Je to ten filmový recenzent. Je to ten filmový slavný, ano, přesně tak. Ještě o něm uslyšíme určitě. Tohle jsou ku podivu všechny dotazy, které nám přišly na mail, takže poprosím Lukáše, aby začal předčítat ty, které přišly na chat. No, zatím předečtu jenom ten jeden jediný, který dorazil, a je od Kvona. V rozhovoru s Piranha Bytes bylo naznačeno, že by se mohlo vrátit studio k sérii Gothic. Hráli byste raději na zastávajícího hrdinu z Arkánie nebo starého bezejmenného hrdinu? A jaký máte vztah k této sérii? No, vrátit se budou moci, až jim to majitel značky nabídne, a oni to třeba vemou momentálně, myslím, ta značka patří Nordic Games po té koupi Jovudu minulý rok, ale já se jako si říkám, jestli je to vůbec nutný, protože Risen je novej Gothic a drží si všechny atributy Gothicu, včetně bezejmenýho hrdiny a herních mechanismů, takže jako... Já mám z toho tady úplně stejný pocit, jakože ten Gothic už je tak tím třetím dílem plus teďka tím naprosto teda tragickým čtvrtým. Má takovou hořkou příchuť už to jméno trochu pro mě. Ale jakože... tady píšou nám lidi ale v chatu, že mají práva dávno zpátky. Mají, jo. Jo, vlastně, vidíš to. To mají pravdu. Aha. Mají pravdu, každopádně pořád platí, že jako nevidím důvod, proč by se měli vracet ke Gothicu. Risen jako rozjeli docela slušně. No proč by se měli vracet, protože kdyby vytáhli do boje s tím, že podívejte, vrací se starý dobrý Gothic, tak jako jim okamžitě naskáče spousta fanoušků, že jo, zpátky. Jo, nebo je to jako dobrá věc, no PR, že jo, to zní dobře. No tak ano, mají solidní značku, kterou, ale jak říkal Martin, docela byla zahnojená tím, co jsem kolem toho dělalo, a to by pak museli teda zase říct, no tak jsme tady několik let si tady budovali Risen. Právě, no. A tak teď to asi budeme muset zahodit, protože tam jako není možnost, aby vedle sebe fungoval Gothic a Risen, vzhledem k tomu, že by to pravděpodobně byly dvě úplně stejné hry potom. Si myslím, že uvidí asi, jak dopadne ten Risen 2 teďka, pokud to dopadne dobře, tak nevidím důvod, proč by se měli vracet k tomu. Takže můžeme další dotaz, respektive tam ještě se člověk, nebyl to Kvon, opravdu se bylo to podtržítko. Tak se ptám, jaký máte vztah k této sérii, k čemuž už jsme se tady vyjadřovali, ale ty jsi tady u toho určitě nebyl, takže ty jsi fanoušek, jak jsem pochopil. No, já jsem velký fanoušek. Já Gothic 2, to je moje jedna z nejoblíbenějších her a vím, že taky to dělá jako relativně malý tým lidí na to, jak ta hra byla jakoby obsáhlá, a i když teda ta druhá část hry byla podle mě dost jako už nedodělaná, tak pořád jako ta první část hry a spousta věcí, které tam byly, tak to byly prostě úplně super nápady a celý to fungovalo a bylo tam vlastně na tu dobu spousta věcí, které já jsem nikdy neviděl, takže pro mě to prostě byla fakt super hra a strašně na to vzpomínám.
Takže můžou fanoušci gotiku počítat s tím, že se třeba jste se nechali inspirovat prostě pro Nirtos gotiku? V některých věcech jsme se určitě inspirovat nechali. To jednoznačně jo. Doufám, že ne v tom ovládání. Teda. Můžu tak. No tam třeba boj mečem, teda vím, že tenkrát jsem nedokázal pochopit, jak to celý funguje. Tam strašně to protrpěl, ale musel jsem rád zamágat, ten pádem, kolik by bylo. No to je hrozný, no. Ale ono to nebylo zase tak hrozný, jako... Jako, já to věřím, jo, spíš si myslím, že jsem to jako nepochopil tenkrát, jak se to mělo správně dělat, takže jsem pořád umíral. Já to bohužel takhle mám celou tu sérii, že jsem to nepochopil, ale pojďme si radši přečíst. Další dotaz, dočkáme se brzy Dana Vávry ve Fight Clubu, Petře? Uvidíme. To není odpověď, jestli se dočkáme brzy, to je buď ano nebo ne. Tak brzy může znamenat prostě půl roku, rok. Minimálně teďka tam máme 3 hosty dopředu na další 3 týdny, takže takhle. Jo, ale s tím, že... Dan má hodně práce teď. Až Dan bude mít čas sebe na to příležitost, tak ho pozvem. Jo. Tak, další dotaz, co si myslíte o mobilu Windows Phone 7 jako o herní platformě? O mobilech s Windows Phone 7 předpokládám. Nebo to je nějaký telefon? Nebo to je systém? Teď nevím. To je systém. A co o jeho spojení s Xbox 360 a jestli můžete doporučit nějakou hru ideálně českou? Já se k tomuhle nemůžu vyjadřovat. Na Windows Phone? O tom nic nevím. Ty jsi Apple, já jsem Android, nevím, jak to tady máte vy. To je taky Apple. O to úplně nejde, že jo, tak je to jako... Já to hlavně vůbec nesleduju teda. Je to další mobilní platforma, já vím, že Microsoft ty vývojáře docela hodně podporují, snaží se tu scénu tam vývojářskou oživit a nedávno na setkání vývojářů jsem potkal lidi, kteří na tohle dělají, i tady u nás hry, dokonce jsme o jedný nedávno psali i na Games, jako... Nekoncepčně, ale jakoby proč ne, že jo, takže podívat se na marketplace český, tam by myslím i ty hry a včetně těch českých měly být k vidění, já jako teď z hlavy mě nic nenapadne, no. Ale jako nemůžu se vyjadřovat tomu, co si myslím o té platformě, vzhledem k tomu, že ji nepoužívám. Já vím, že těch telefonů, co s tím bylo prodaných, tak je ještě zatím relativně málo. Takže neděláte na to Nirtos. Takže jako pro vývojáře, který chce zkusit asi tam nějakou složitější hru, tak v současné době to nebude úplně nejlepší volba. A ve chvíli, jako to bude chtít konkurovat vlastně iOS a Androidu, tak to budou muset ještě hodně zabrat kluci. No. A uvidíme. Já vím, že Microsoft, Nokia, že jo, ty prostě do toho budou ušit, takže otázka, jak třeba bude vypadat za rok, za dva. No. Ale v současné době pro mě, že z pohledu člověka, který by musel překopat a předělat vlastně celou hru, aby mi to tam fungovalo, tak já určitě teda to neplánuju. Další otázka je od LNV. Co si myslíte o 3 oznámených DLC k Battlefieldu 3? Myslíte si, že je to stejný svinstvo jako Call of Duty? A nebude tam žádná přidaná kampaň, nejspíš žádnej co-op, jenom pár map a autíček jako v The Sims za 15 euro? Jednak... si nemyslím, že DLC pro Call of Duty je svinstvo. Oni si vypracovali teďka k trojce, si vypracovali velmi ambiciozní DLC program, jo, kdy v podstatě novým obsahem budou zásobovat lidi až do září, už od února. A pro lidi, kteří to hrajou, jako je ta zásoba každý měsíc prostě i několika novým map asi musí být docela super, jo, takže a vzhledem k tomu, že to lidi kupují, tak jako nevidím na tom fakt jako nic svinskýho. Battlefield oznámil jako 3 DLCčka, v jednom, teď aspoň v tom, který ukázali trošku blíž, jsou 4 mapy, nějaký vozítka, jako víš, já se k tomu stavím tak, pokud to lidi nechtějí, tak to nebudou kupovat a oni uvidějí, že to lidi nechtějí, tak to nebudou dělat. A prostě pokud to lidi chtějí a kupují to, tak by byli blbí, kdyby to nedělali, že jako, jo, to je jednoduchý postoj, takže... Myslím, že to vychází jako jednoznačně z uvědomění těch vývojářů, že ty lidi si koupí tu hru jednou a pak ji hrajou multiplayerově prostě třeba po dobu 2 let, co oni dělají nějaký další díl. Ten si způsobem jako je z jejich strany logický prostě to fakt brát jak tu službu a jako je monetizovat průběžně ty vlastně multiplayerový hráče, který u toho furt zůstávají. Já čím dál více přikláním prostě k těm DLCčkám, protože vidím, že mezi určitou sortou lidí na game jsou nepopulární, čím dál více přikláním k tomu, že není dobrý a špatný DLCčko, když odlídnu od toho, jaká je samotná hra. Jo. Ale prostě DLCčko, který se prodá a který se neprodá. A pokud prostě
to někdo nemá rád, tak ať si to pro boha nekupuje. Alebo si nekupuje ani tu hru, když mu vadí DLCčko, to je prostě jednoduchý. To je jediný, jak naučit prostě vývojáře, že něco nechcete. Rozhodnutí je na vás, ano. Nekupujte si tu hru prostě. Kronos Darec ptá, jestli nás v těchto nejbližších měsících čeká nějaká velká pecka, nebo námi velmi očekávaná hra. Což čeká. Minimálně je už to... Už oznámili, kdy vyjde ta Prey 2? Ne. Ne. Aha, chtěl jsem říct Prey 2. Ale mělo to být jako druhý kvartál, ne? No, tak to jsou vždycky jaký odhady. Jako no, jestli to vyjde letos, tak to samozřejmě vyjde během podzimu, jako všechny větší hry, že? Kromě Mass Effectu teda, ale... Mm. Ale tak na září už je na ohlášený Far Cry, na říjen je ohlášený Bioshock. A myslím, že... Kubo ten Dishonored, ten je letos? Dishonored možná letos. Možná. Oni to teďka po dlouhý době to poprvé ukázali tenhle týden tu hru. Co, Diablo 3? Diablo 3? No, vidíš ne. Vlastně, no. Na to jsme úplně zapomněli. No, tak to, jak se to mohlo stát? Nevím, kdy má teďka, jaký mají. Neoznámili, ale už hovoří o tom, že brzy oznámí, takže... Brzy oznámí, že vydají teaser na trailer. Jo, podle mě prostě duben červen, to jako vyjde. Pak se nás Holosu ptá, nevím, jestli jste to tady neprobírali v rámci mý absence, co říkáme na ten remake XCOMu, na tu strategii, o kterou já jsem se tady už dneska potřel teda. Jo, mám pocit, že to je možná samostatný téma jako do nějakého z příštích podcastů. Hlavně mám pocit, že jsme se o tom bavili. To. A nějak tak jako... My jsme se o tom bavili, když to bylo oznámený určitě, to jsem tady ještě byl. No, a já vím, že já jenom řeknu stručně, že jsem vlastně se díval, že není to tak dávno, co vyšel poměrně obsáhlý gameplay, respektive komentovaný, že jo, gameplay video. A za mě to vypadalo teda velmi pěkně. A já jsem si dokonce řekl, že abych se na to připravil důkladně, tak jsem teď rozehrál starý UFO, jsem to řekl, a řekl jsem si, že tomu dám ještě jednu šanci. Ty to nějak máš rád asi tak stejně jako Wasteland, ne? No ne, já to právě, jak to mám takový ambivalentní vztah, protože jsem se to vždycky snažil rozehrát, já jsem to teda nehrál v té době, kdy to bylo aktuální. Dostal jsem se k tomu pozdě, už jsem tady o tom mluvil, že jsem prostě se jako nedokázal přenést přes ten interface a přesto, jak už to je jakoby zastaralý. Ale teď jsem si řekl, že tomu dám ještě jednu šanci a zatím mě to drží. Ještě vám o tom třeba někdy něco povím. Hezkýho. Pak tady máme teda dotaz, který se opakuje a můžeme jenom znova zopakovat, že se těšíme na Legend of Grimrock. A teď řekl, že to bude na iPhonech, co? No a právě se tě tady super. Ptal kluk, nějaký se tě ptal, Pavle, jestli si to na ten iPad koupíš? Koupím, jasně. Já určitě ne. No a... Petr už to dohrál totiž. No a z chatu se lidi ptají, teď musím podívat na Petrův notebook, jestli bude video recenze Mass Effect 3, bude, že jo, kucí? Máme nějaký produkční problémy, které ale bude. By měly být během tohoto týdne vyřešené a mohla by být na konci týdne? No, snad jo. Tak, no a dál dotaz, kdo bude příští host? Asi už se tam pomrzel tady ten starý. Mám to říct? Nemám to říct? Neříkej to, napínej je. No, jakoby... Naznač. Takhle, spíš bych to hrál bezpečně. Jako. Do auto, jo. Další host bude velmi zajímavý a řekne vám spoustu informací, které ještě nevíte a rádi si tady s ním popovídáte. Myslím, že je na co se těšit, že Petře? No jasně, to víš, jo. Tak, no a pokud už tady žádný dotazy, respektive nevidím žádný dotaz, ještě asi dáme takový jako poslední okýnko, abyste tam mohli nějaký hodit a jinak to asi uzavřem. Asi jo, já možná povídal klidně rychlý cigáro. A... Petře, rychlý cigáro. Tak ještě, Lukáši, necháme tě tady s Martinem. Jaké budou v Nirtos povolání? Jaké budou v Nirtos povolání? No tak my to upřímně nemáme úplně rozdělené na jednotlivé povolání. My to máme spíš udělané podobně, jako to bylo udělané v tom gotiku. Že za každou úroveň, na kterou se ta postava dostane, tak dostane nějaký počet learning pointů. A za ty learning pointy se potom bude moct nějakým způsobem učit jakoby ty, jakoby říkáme tomu talenty, ale prostě budou to určitý schopnosti, které potom mu pomůžou v tom světě a v tom stavění a vyzbírání surovin a kraftění a tak dále. A tím se budeš jakoby směřovat tak, jakoby tak. K nějakému povolání, že se vlastně stavíš sám? Nebude to, jakoby, nebude to o tom, že řekneme prostě, budeš mít povolání, to, že jsi rybář, ale budeme to mít tak, že se budeš moct naučit prostě za 5 learning pointů základ rybaření. No, ale pokud budeš tím tom pokračovat a jakoby specializovat se, tak budeš mít jakoby tu možnost. Nebudeš moc jakoby umět všechno najednou, jasně. Ale zároveň jo, záleží na tom, jak ten hráč jakoby si to rozhodne.
Se mi líbí, to je přesně takový ten systém, který já mám rád. Mně to právě v tom Gothicu strašně líbilo, že to takhle jakoby fungovalo a pro nás je to i super v tom, že tím, jak chceme ten svět jakoby rozšiřovat pořád, tak nám přijde blbý, jakože si ten hráč třeba zvolí jako jedno povolání nebo dvě povolání a na základě toho už jakoby se to s ním táhne třeba prostě celou tu dobu. A daleko lepší je to, že vlastně tenhle s tím způsobem, kdy ten hráč se postupně jakoby učí různé věci, tak v určitý situaci my tam můžeme jednoduše další ty věci přidat a on se zase může, jakoby zase může jít a zase se je může naučit. S tímhle trochu souvisí dotaz, jaký tam budou frakce nebo náboženství, tady někdo píše. Nevím, to si když tak přeber, uznáš za vhodný. Tajemnost to zase způsobem souvisí s příběhem, který vlastně teďka začneme v tom následujícím týdnu nebo po následujícím týdnu už konečně uveřejňovat na stránkách. Určitě jakoby formou zajímavou, doufám, pro hráče budoucí naše. Takže o tom bych ještě úplně nemluvil. Jasně, zatím prostě zatím koho zajímá ten svět a tyhle ty další jako niance, tak ať si počká. Máme to promyšlený, víme, co tam bude. Bude to minimálně pro nás to bude asi zajímavý. Takže uvidíme, sem se tohle nebude líbit. No. Tak a bude ta hra nebo ten svět, nebo ten průběh teda hry spíš lineární, nebo to chcete hodně otevřít a nabídnout několik konců, asi narážka na Mass Effect? Spíš jako my teďka nebudeme řešit ten konec, my prostě budeme řešit jakoby tu hru po určitých jakoby etapách s tím, že jedna z výhod té dvě izometrické hry a to, jak to máme udělané, tak je to, že my fakt jako ty levely a všechny ty věci, co tam budou, tak můžeme velmi jednoduchým způsobem měnit. A to chceme hodně využívat a prostě v případě, že jakoby se fakt potom otevře prostě nějaká třeba další lokace, tak zase přijde jakoby nová etapa, přijde nové věci se otevřou, nové questy, nové NPCčka, nové části příběhu, se ty hráči zase jakoby naučí a dozví. A teď nevím vůbec, už čemu jsem se chtěl dostat. No. OK. Tak, ještě koukám, teď mi tady nějaký, myslím, jeden útek. Moment. A... Jo, tato otázka se trošku vrací k tomu, jak jsi říkal, že to děláte teda, že jste motivovaný tím nadšením a děláte to jakoby ve volném čase a nemáte za sebou žádného pána s penězma, tak jestli dokážeš odhadnout, kolik ten vývoj stál, to se asi nedá odhadnout, protože to prostě stálo, kolik stál váš život. No, je to otázka, no. Kdybychom to dělali samozřejmě, jako kdybychom chtěli nějakou měsíční gáži za to, že to děláme, plus samozřejmě ty další věci, tak by to bylo hodně peněz určitě. Jakoby ty náklady by to mají příležitosti byly obrovský. A jakoby v současné době vlastně my děláme i z velké části z domova, takže co nás to stálo, tak vlastně nás to stálo software plus prostě nějaký hostingy a další věci. A nájem. A nájem, který stejně jako platíme, že jo? Takže to je, tam nic člověk neušetří. Tak, vy se posaďte, my tady dočteme úplně poslední otázky, už nás Martin vyhazuje, protože za náma je ve frontě je tady další podcast, takže já přečtu už jenom poslední, tady ještě jsem se ptal. Stroje. No, prosím vás. Tak a poslední otázka tady na našeho hosta, jaký je tvoje nejoblíbenější RPG, ale nevím, jestli už to nezodpověděl tou svou láskou ke Gothicu. No, láska ke Gothicu je silná, ale asi hra, se kterou jsem strávil nejvíc času a která ovlivnila nejvíc, tak je Diablo 2. Diablo 2. Diablo 2, určitě jo. A tak nějak jako s tím Gothicem se to prostě míchá, každá hra měla něco, byly to úplně jiné hry a tak jako nechci říkat, tahle byla lepší, tahle byla horší, ale určitě u Diabla jsem strávil nejvíc času a prostě spoustu věcí jsem si z toho... Já už plně ano, čekal jsem, kdy se to tam objeví na tom chatu, není RPG, jako čekám, že ti teď napíšou lidi, jako, no, co si nepochopil na slově RPG. My jsme to hodně řešili na netu v diskuzích a jo? Naše hra je jakoby akční RPG. A různý lidi to jako různým způsobem vždycky definují a pak jako se o tom hádáme a bavíme, takže dobře, neříkám, že to je úplně to by jako RPG. Bylo na další podcast asi jako debata o podstatě. No, spíš jako by nejsem žádný jako znalec RPG, nevím přesně, co to znamená, takže mě nešikanujte a spíš to říkám jako tak, aby ty lidi spíš věděli jako ty normální, ne úplně ty hardcore, kam si to trošku jakoby zaškatulkovat, ale bude to mít prostě spoustu jakoby věcí, které k tomu třeba nesedí a tak dále. Fotbalový simulátor. Tak. Přesně. A vzhledem k tomu, že jsme teda tady vyhazováni podcastem, který stojí ve frontě za náma, tak ti předávám, Pavle, slovo zpátky. Tak, to byly všechny dotazy, jak ty, které se nám posílali na e-mail podcast@games.cz, tak na chat na, jak se to jmenuje, OWND, ta naše nová služba, OWND TV. OWND, že místo E tam tři. Tak, a tím se s vámi tedy rozloučíme tady na chatu a na videozáznamu a na streamu, takže mějte se hezky, ahoj.